Tak, můžeme. Úvodní slovo. Já myslím, že můžeme začít. Je 16:07. Tak ráda bych vás tady všechny přivítala na půdě Poslanecké sněmovny. Jsem nesmírně ráda a určitě jsme obě rády s Bárou Urbanovou, že tu vidíme tolik lidí z řad příznivců, možná nepříznivců, ale především lidí, které vlastně toto téma zajímá. To je možná to nejpodstatnější. Je vás to opravdu hodně, tak já jenom doufám, že se vejdeme do toho časového prostoru, který na tento seminář máme. Poprosila bych, vidím tady stále volnou židli, kdo nechce sedět u zdi, klidně, nebo špatně vidí, špatně slyší, klidně, ať se přesune dopředu, vůbec to není problém. Jsem velice ráda, že se nám podařilo na tyto diskuzi pozvat tak vynikající panelisty a já vás s nimi teď seznámím. Mé jméno je Lucie Potůčková, jsem poslankyní Poslanecké sněmovny za STAN, za hnutí Starostové a nezávislí. A téma, jako je Istanbulská úmluva, lidská práva a právní stát, jsou mojí agendou. Tak, první, koho bych vám ráda představila, je Klára Laurenčíková-Šimáčková. Něco vám o ní řeknu, najdu si ten správný papír, abych to nespletla. Tak. Je to vládní zmocněnkyně pro lidská práva, je předsedkyní výboru pro práva dítěte a členkou výboru pro prevenci domácího násilí a násilí na ženách při Radě vlády pro rovnost žen a mužů a v minulosti spolupracovala s úřadem veřejného ochránce práv a byla i členkou Evropské komisi. Tak. Děkuji moc krát, děkuji, dobrý den. Druhou diskutérkou je Zuzana Felegi. Je právničkou a lektorkou na Angloamerické univerzitě v Praze. Dříve pracovala pro Evropskou komisi v oblasti justice a vnitřních záležitostí a také na úřadě vlády Slovenské republiky, kde vedla sekci lidských práv a menšina zastupovala vládu v expertních skupinách Evropské unie, OSN, OBSE a Rady Evropy. Třetím panelistou je Karel Dvořák, je to náměstek ministra spravedlnosti a působil i jako legislativně právní analytik pro Sdružení místních samospráv České republiky, který nás seznámí s legislativním systémem a o tom, jak je s tím, jak je Istanbulská úmluva již v něm zohledněna nebo co nás čeká. Předám vám slovo kolegyni Báře Urbanové. Dobrý den, také vás tady vítám. Moc děkuji, že jste se sem dostavili v tak hojném počtu. Nečekali jsme to, že o to bude takový zájem ve středu odpoledne, když skončila sněmovna ještě před Velikonocema, ale děkujeme. V sektoru Barbory Urbanové sedí Lucie Hrdá, advokátka specializující se na rodinné právo, sexualizované a domácí násilí a stalking. A dále zde je Martin Bartkovský, což je novinář časopisu Reflex. Děkuji. A několik technických informací. Zejména vás chci informovat, že nejsme profesionální moderátorky, což už jste asi pochopili, a budeme určitě se přeříkávat a dělat občas nějaké chyby, tak nám to prosím odpusťte, ale až budeme dělat pátou diskuzi o panelovou diskuzi o Istanbulské úmluvě, tak se to třeba naučíme. Technické informace jsou tyto. Viděli jste tam určitě nějaké občerstvení, kdo bude schánět kávu, tak vás rovnou informuji, že káva žádná není, protože káva není dobrá v Poslanecké sněmovně, ale je tu spousta dobrého čaje. Takže je tu čaj a voda, doufejme, že vám vystačí. Kdo bude chtít se přihlásit ke slovu, potom až bude vlastně ten prostor pro otevřené dotazy, tak vás moc poprosím, tento seminář streamujeme, jde ven, protože jak vidíte sami, už takhle se tady skoro nevejdeme. A poprosila bych vás, abyste případně se vždycky představili, samozřejmě kdo bude chtít zůstat v anonymitě, není to problém, nemusí se, není to povinné. A přijde si tamhle na tu židličku pro hosta, kde mu dáme mikrofon, aby byl slyšet. Ono tady, ta místnost není velká, takže sice jsme slyšet, ale pokud by to neřeklo toho mikrofonu, tak to zase neuslyšíte diváci do té televize nebo do toho streamu. Tak, za to moc děkuju, i když je to taková komplikace malinko. Celý scénář vlastně této panelové diskuze jsme koncipovali podle nikoliv jako seminář, ale právě jako panelovou diskuzi, protože ta diskuze je daleko důležitější, než abychom si tady promítali nějaké diáky a nějaké na projektoru nějaké slajdy.
To asi všichni tak nějak víme, co je obsaženo v Istanbulské úmluvě, takže opravdu ta diskuze jsme zvolili jako velice praktickou. Já jsem takhle pořádala už seminář o jaderné energetice s Danou Drábovou a nakonec se ukázalo, že opravdu ta diskuze je to, kvůli čemu ty lidé sem přišli. Nejdřív dáme prostor všem pěti panelistům, máme jich to opravdu pět, takže ten jejich projev asi nebude moc být hodně dlouhý, aby jsme nevyčerpali celé penzum toho času, které pro tu panelovou diskuzi máme, takže my se je budeme snažit, když se někdo hodně rozpovídá, třeba i omezit, a já se za to předem omlouvám, pokud bychom někomu skákali do řeči a třeba ho občas utli, to se nedá nic dělat, to je i naše práce. Následně tedy potom, až se panelisté, nechci říkat, vypovídají, ale až řeknou to, co mají na srdci a na co my se je budeme ptát, tak dáme samozřejmě prostor pro všechny z vás, kteří budete mít určitě spoustu zajímavých dotazů. Tak, začneme Klárou Laurenčíkovou. Já jsem moc ráda tedy ještě jednou, že tu jste. A v podstatě základními dotazy, které, proč jsme se tu sešli, a já jsem si je tady krásně napsala, je: pomůže nám, pokud Istanbulská úmluva, pokud ji přijmeme? A jak nám to pomůže? Pomůže nám i to, když ji nepřijmeme? A jak nám to pomůže? Uškodí nám to, když ji přijmeme? A jak nám to uškodí? A uškodí nám, když ji nepřijmeme? A jak nám to uškodí? To jsou možná vlastně celým tím obsahem, o čem bychom se tu dneska měli bavit. Já bych vás poprosila, jak byste vlastně člověku jednoduchými výrazy nebo jednoduchým slovy vysvětlila, někomu, kdo o Istanbulské smlouvě nikdy neslyšel, jak byste to popsala, a samozřejmě pak to rozveďte určitě i dál. A druhým doplňujícím dotazem bude, co vlastně úřad vlády dělá proto, aby Istanbulská úmluva byla ratifikována. Tak já děkuji moc krát za položené otázky a hlavně za to, že se toto setkání koná. Děkuji paní poslankyni Potůčkové i paní poslankyni Urbanové a zároveň vám všem, kdo jste zde, protože máte o to téma živý autentický zájem. Já z pozice vládní zmocněnkyně pro lidská práva spolu se svým týmem se snažím dělat všechno možné pro to, abychom skutečně pravdivě, objektivně vysvětlili, co je podstatou úmluvy Rady Evropy o prevenci a potírání násilí na ženách a domácího násilí a co podstatou úmluvy není a co jsou možná některé mylné informace, které se v té debatě před těmi x lety, kdy úmluva byla v České republice poprvé diskutována, objevily a možná tak tu racionální konstruktivní debatu zadusily přímo v zárodku, a to si myslím, že je velká škoda. Takže v nějakých zhruba 7 minutách, na kterých jsme se domluvili, tak zkusím vysvětlit, co je podstatou úmluvy a proč si myslím, že bychom už se neměli nadále obávat ratifikace, měli bychom k ní přistoupit. Úmluva Rady Evropy proti násilí ve zkratce je mezinárodní smlouvou, která se zaměřuje na potírání domácího násilí a násilí na ženách. Snaží se ale akcentovat také téma, ať už ve vztahu k prevenci nebo pomoci obětem, téma násilí vůči dětem a vůči seniorům. Tato úmluva byla vlastně podepsána 43 zeměmi Rady Evropy s výjimkou Azerbajdžánu a Turecka. Turecko od této úmluvy odstoupilo v roce 2021 a také proti, nebo před vystoupením z Rady Evropy proti úmluvě vlastně vystupovalo Rusko. Úmluvu ratifikovalo k dnešnímu dni 37 zemí Rady Evropy, všechny s výjimkou České republiky, Slovenska, Lotyšska, Litvy, Bulharska a Maďarska, a těch, které úmluvu tedy nepodepsali. Ukrajina úmluvu ratifikovala v loňském roce, a to během válečného stavu. Myslím si, že bychom my v našich poměrně stabilních podmínkách měli k té ratifikaci přistoupit o to spíš. Jedinou zemí, která ratifikaci úplně stáhla, je Turecko. A o stažení ratifikace rozhodl turecký prezident Erdogan v březnu roku 2021. Víme všichni, jaký má Turecko vztah k ochraně lidských práv a obecně k tématu rovnosti žen a mužů a k tématu ochrany před násilím. Já bych vám, jestli dovolíte, teď jenom případně k nahlédnutí ráda poslala takovou infografiku, která ukazuje názorně, které země již podepsaly úmluvu, které země ratifikovaly a které země zatím nikoliv. Myslím si, že ne náhodou k té ratifikaci nepřistoupily právě ty země, které mají dlouhodobé výrazné problémy v oblasti lidských práv a v oblasti ochrany zranitelných skupin.
Dovolte mi představit důvody, pro které si myslím, že bychom ratifikovat úmluvu měli. Úmluva řeší velmi relevantní a pro Českou republiku velmi aktuální problém, a to je násilí na ženách a domácí násilí. V České republice až 40% populace má přímou zkušenost s domácím násilím. Jedná se o 30% žen a 12% mužů. V těch číslech jsou ale právě i třeba seniori, kteří také jsou skupinou, která je vůči násilí více zranitelná. Specifikem domácího násilí je jeho vysoká latence. Na policii se podle dat, která máme k dispozici, obrací jen každá pátá oběť. Dalším specifikem domácího násilí je, že vždycky velmi výrazně negativně ovlivňuje život dětí, které vyrůstají v násilných rodinách. Nemusí být přímým fyzickým objektem násilí, ale i děti v roli svědků jsou podle mezinárodní klasifikace WHO dětmi, které jsou vysoce ohrožené na svém duševním zdraví. A víme, že děti z takovýchto rodin mívají četné psychické potíže v pozdějším věku a že v těchto rodinách zvyšuje je velmi výrazné riziko mezigeneračního přenosu traumata násilných vzorců. Víme, že s domácím násilím je spojená vysoká míra traumatizace a také celé téma vlastně kriminality, bezpečnosti. Byť se v České republice řada věcí zlepšila, existují zde služby na pomoc obětem, vznikla síť intervenčních center, máme zákon o vykázání, tak pořád je v systému opravdu co zlepšovat, a to jak ve vazbě na prevenci, tak dostupnost odborných služeb pro oběti násilí. Úmluva obsahuje legislativní i nelegislativní opatření, které motivují signatářské státy průběžně zdokonalovat systém pomoci obětem, věnovat se prevenci a stíhání pachatelů a taktéž rozvíjet programy pro původce násilí, které opět, jak výzkumně víme, jsou skvělým nástrojem k tomu, jak právě ty násilné vzorce nepřenášet dál a zastavit začarovaný kruh násilí v rodinách a v blízkých stazích. Česká republika úmluvu proti násilí podepsala už v květnu v roce 2016. V návaznosti na její podpis následně Ministerstvo spravedlnosti připravilo dílčí novelizaci trestního zákoníku k úpravě trestného činu zavlečení, tak aby odpovídal požadavkům úmluvy, a novela nabyla účinnosti v roce 2019, a to 1. února. Tudíž v tuto chvíli vlastně je český právní řád připraven a naplňuje legislativní požadavky úmluvy proti násilí a z právního hlediska tudíž ratifikaci nic nebrání. Víme, že vůči úmluvě v zemích, zejména střední a východní Evropy, existovala a existuje řada právě nejrůznějších mýtů, avšak v zemích, které k ratifikaci přistoupily třeba již 10 let před námi, tak se žádný z těchto mýtů nepotvrzuje. To znamená, že ta praxe ty obavy vlastně neukazuje, nejsou ty obavy shledány oprávněnými, a myslím si, že i tyto zkušenosti jsou něčím, o co bychom se mohli v rámci našich úvah opírat. Ratifikace úmluvy má praktický význam a přínos. Ona sice neupravuje práva a povinnosti jednotlivců, nelze se tedy jí vlastně dovolávat nebo skrze ní dovolávat před obecnými soudy, ale zavazuje Českou republiku právě v těch klíčových oblastech k tomu, abychom nepřestávali zlepšovat náš systém, ať už v té oblasti prevence, dostupnosti odborné pomoci obětem, nebo i v té oblasti určité osvěty práce s širší veřejností. Ratifikaci podporuje odborná i širší veřejnost. Já si myslím, že vůči odborným organizacím, které pomáhají obětem, jsme vlastně zavázáni tento důležitý krok udělat a i tak nějakým relevantním symbolickým způsobem podpořit jejich práci, uznat důležitost jejich práce. A zároveň také víme z dat, že i většina české veřejnosti vlastně si přeje ratifikaci. Proti ratifikaci se vyslovilo podle průzkumu Akademie věd jen 8% dotazovaných Čechů a Češek v rámci průzkumu, tedy veřejného mínění. Odborná veřejnost za ratifikaci vlastně bojuje, byť ten termín se mi úplně nelíbí, ale po ratifikaci volá už mnoho let a vím, že je zde spousta organizací, které přímo s oběťmi pracují a které mohou velmi dobře ze své praxe moji argumentaci doplnit. Pokud bychom úmluvu ratifikovali, prohloubili bychom i mezinárodní spolupráci s organizacemi, s těmi státy a s těmi zeměmi, které jsou aktivní na poli prevence domácího násilí, efektivní ochrany obětí, které jsou aktivní i v té práci s původci násilí, a posílili bychom taky určitý globální rozměr, globální důležitost tématu prevence násilí. A hlavně bychom se postavili po bok těm zemím, které jednoznačně říkají, že násilí do dobré fungující společnosti, demokratické společnosti nepatří a že právě ta prevence, osvěta, vzdělávání, pomoc obětem jsou něčím, na čem chtějí systematicky pracovat. Já jsem měla tu čest vést Českou republiku do Ženevy v rámci letošního přezkumu UPR, kde jsme se po 4 letech opět zpovídali z toho, jak plníme
své závazky v oblasti lidských práv. A to, abychom ratifikovali úmluvu, bylo tím nejčastěji zmiňovaným doporučením v rámci tohoto přezkumu, pro které se tedy vyjadřovala velká část zástupců přítomných států. Vláda České republiky taktéž systematickou, lepší, efektivnější ochranu obětí násilí vlastně zahrnula do svého programového prohlášení. Tudíž se domnívám, že ratifikací bychom i posílili tento programový závazek vlády České republiky. A hlavně bychom tedy vyslali jasný důležitý signál, jak do toho mezinárodního povědomí, kde Česká republika zejména v těch posledních 2 letech získává poměrně dobré renomé právě v té oblasti respektu vůči lidským právům, ale vyslali bychom důležitý vzkaz i do té vnitrostátní praxe vůči veřejnosti, vůči obětem a vůči organizacím, které s oběťmi pracují, že skutečně násilí, prevence násilí je naší prioritou a je něčím, o čem nepochybujeme, k čemu se stavíme aktivně a na čem chceme systematicky pracovat. Já bych si hrozně přála, aby ta dnešní debata byla věcná, konstruktivní, abychom si společně možná i vyslechli některé obavy, které vůči úmluvě máme, nebo které jsme třeba zachytili někde v tom veřejném prostoru, a abychom si mohli vysvětlit pravdivě skutečně to, co je podstatou úmluvy a čeho možná není potřeba se nadále obávat, což konec konců potvrzují právě i ty zkušenosti zemí, které k ratifikaci přistoupily už dlouho před námi. Takže ještě jednou dovolte velké poděkování za to, že dnešní seminář se koná, že se zde můžeme sejít na této pracovní úrovni, a moc se těším na návaznou diskuzi a děkuji dalším řečníkům a řečnicím, že určitě vhodně a detailně doplní to, co jsem se teď snažila nějak rámcově postihnout. No a co v té oblasti děláme? Přesně to, co se děje dneska. Snažíme se diskutovat, vysvětlovat, přinášet vlastně ty poznatky ze zahraničí a dávat hlas odborníkům z praxe, kteří pracují s obětmi i obětem samotným, aby skutečně jejich práva a potřeby tím veřejným prostorem zněly a bylo zřejmé, v čem nám ratifikace pomůže a čeho se možná nadále opravdu obávat není potřeba. Takže děkuji mnohokrát za pozornost a těším se na další diskuzi. Díky. Děkuji moc, míček je na naší straně hřiště, takže já se zeptám na praktické zkušenosti advokátky Lucie Hrdé, která se zabývá tím, že zastupuje oběti domácího násilí. Jsou chvíle, kdy si řekneš, potřebujeme Istanbulskou úmluvu, jaké jsou základní argumenty pro a existují nějaké argumenty proti? Já si ho takhle přendám k sobě. Děkuji. V první řadě děkuji za pozvání. Já jsou okamžiky, kdy já si říkám, že Istanbulskou úmluvu potřebujeme zejména v okamžiku, která kdy jednám s někým ze zahraničí, kde už ji mají, a dost se stydím za to, že ji nemáme. To znamená, když padá jako otázky na to, kdy už si ji přijmeme a proč jako si ji nepřijmeme nebo neratifikujeme, tak to je první z nich. Druhá z nich je okamžik, kdy naprosto postrádám silnou sociální záchytnou síť pro zejména sekundární a terciální následné péče pro oběti násilné kriminality genderově podmíněného násilí. Vlastně Česká republika již parciální úpravu má, to v zákoně o obětech, kterou vlastně tady máme už nějakou delší dobu od roku 2013, ale ty věci v ní nejsou vlastně dovedené do takové dokonalosti, jaké by měly být po tom, co vlastně bychom ratifikovali Istanbulskou úmluvu, která by nás navíc zavazovala, což ten zákon nedělá, jako nějakým způsobem alokovat peníze na tyto služby. Protože vlastně v současné době máme naprosto minimální počet azylových domů, azylových domů s utajenou adresou. Nemáme vlastně dostatek psychologů, psychiatrů, nemáme dost lidí, kteří by poskytovali akutní péči lidem ohroženým sexuálním násilím. My nemáme žádný útulek v české, nebo to je blbé slovo útulek, jo, v angličtině mají proto jako lepší výraz, takový doslovný překlad. Nemáme žádné centrum pro oběti sexualizovaného násilí, zatím jedno se chystá zřídit pro FEMATO v Praze, ale my bychom měli mít podle Istanbulské úmluvy tato centra tak, aby byla vlastně přístupná po celé České republice, abyste ten den, kdy vás někdo znásilní, nemuseli 450 kilometrů někam, kde se o vás postarají. Jo, teď teda nemáte kam, protože teď žádné takové centrum nemáme. Nemáme vlastně
tu následnou péči zajištěnu takovým způsobem, aby oběti nepropadávaly vlastně tou záchranou sítí. Když se podíváte na výzkumy, nejlepší jsou v tomto hledu teď poslední době výzkumy dva, Blanky Niklové a Dany More, na téma vlastně bariéry přístupu obětí domácího násilí ke spravedlnosti, tak se vlastně ukáže, že my nemáme natolik spolupracující ty orgány následné péče, orgány státu. Prosím, v České republice v současné době se zabývají třeba domácím násilím 5 ministerstev. Jo? A na to, abyste spojili vlastně práce těch všech 5 ministerstev, tak to bude asi jako zřejmě velmi náročné, protože v okamžiku, kdy jedna z těch složek vypadne, ta oběť tou sítí těch ok prostě propadává. A problém je v tom, že podle těch výzkumů to není tak, že selhává jedna část toho systému, ale selhává jich třeba několik. A potom je pro tu oběť v podstatě spravedlnost nedosažitelná. Istanbulská úmluva pracuje na principu takzvané vlastně nízkoprahového přístupu ke spravedlnosti na základě vlastně odstraňování takzvaných překážek přístupu ke spravedlnosti. A v okamžiku, kdy vlastně bychom ji ratifikovali, tak se zavážeme tyto překážky odstraňovat. V současné době ten systém je natolik komplikovaný a v některých částech až hostilní podle těch výzkumů, že ty oběti jsou vlastně úplně aktivně tím systémem odrazovány od toho, aby hledali jeho pomoc a aby vlastně jim nějakým způsobem bylo pomoženo. A my si musíme uvědomit, podívejte se, jaký je narativ celé společnosti. Někdo ti něco udělal, jdi a nahlaš to. Když to neuděláš, je to tvoje vina, že on to bude opakovat, že se to stane znovu, neochránila si jiné oběti, další, neudělala si nic. Ve skutečnosti priorita primární těch obětí je přežít, postarat se o svoje děti, postarat se o sebe a být někde v bezpečí, zajistit si, co já vím, rozvod, protože 80% rodin, kde se odehrává domácí násilí, tak má děti. To znamená, vy, jako, jakmile začnete řešit domácí násilí, tak velmi pravděpodobně řešíte děti. 60% z toho se odehrává přímo před zraky těch dětí, což už je trestný čin. A jak to, že nemáme takovou ohlašovanost? Protože pro ty oběti jsou priority životní úplně někde jinde. Zachránit sebe, zachránit svoje děti, co nejdřív se vlastně postarat o psychickou pomoc, podporu, o sebe, o ně. A teprve potom po nich můžeme chtít, aby něco šli někam nahlašovat. Protože to, že něco někam nahlašujete, je extrémně fyzicky i psychicky vyčerpávající. Způsobuje to sekundární, terciální újmu. Způsobuje to vlastně prohlubování újem. To, že já teď hovořím o sekundární újmě, úmluva o tom přímo hovoří. Hovoří o tom i zákon, který v současné době máme, ale bohužel to jsou právě ty okamžiky, kdy si říkám, já potřebuju tady ještě něco jiného než jenom zákon. Já potřebuju ještě mezinárodní úmluvu, na kterou můžu odkazovat. Protože mi ty. Tady některá tvrzení máme, ale to orgány třeba činné s trestním řízením, orgány, které na to navazují, to prostě nerespektují. A v okamžiku, kdy my nemáme veřejnou proklamaci toho, že jsme povinni přistupovat k obětem trestné činnosti takovým způsobem, a tady zejména tady genderově podmíněného násilí, protože intimní násilí, zvlášť zranitelná oběť, to je oběť, která je vlastně předurčena velmi pravděpodobně k tomu, aby byla zraněna nějakým následným procesem, tak těch obětí je pouze 20% ze všech obětí trestné činnosti. Ale u genderově podmíněného násilí, u intimního násilí je to 90% těchto obětí. To znamená, většina těch obětí, zvlášť zranitelných, se koncentruje u tohoto typu trestné činnosti. A v okamžiku, kdy my nemáme vlastně ta záchytná opatření, to, abychom mohli jako říct, podívejte se, tady jste se k tomu zavázali, prováděli něco, takhle to nefunguje, takhle se vám nikdy žádná oznamovanost nezvedne, tak tam si říkám, ano, teď, kdybychom ji měli, já bych na ní strašně ráda poukázala. Jen pro vaši informace, já vím, že už musím končit. V současné době jsem proškolila 50 soudců státních zástupců v rámci programu HELP, program Rady Evropy pro právní profesionály. Istanbulská úmluva je úmluvou
právě Rady Evropy. V současné době školím 70 slovenských a českých advokátů. Ten program bude nadále pokračovat. A to jsou lidé, kteří by tu úmluvu mohli používat reálně v praxi. Mohli bychom ji používat tisíce právníků, pokud bychom ty instituty mohli využívat. Já myslím, že za ně všichni budeme rádi. Děkuji. Já děkuju moc, Luci Hrdé. A teď bych se obrátila na Zuzanu Frelegi. Měla řekla něco o tom, to mě velmi zajímá, o tom právním ukotvení, nebo o tom mezinárodním ukotvení vlastně Istanbulské úmluvy, o tom, jestli už někde, a to jsou vždycky dotazy, se kterými já se střetávám, jestli už někde proběhla nějaká analytika, ať už dozorových orgánů, grévia a tak dále, o tom, co vlastně ta Istanbulská úmluva jako přinesla, co se teda změnilo v zemích, které ji přijali. Jestli to nějak pomohlo něčím. To si myslím, že nás asi možná zajímá všecky. A potom druhá věc je, hrozně mě zajímá téma, jak je možné, že v zemích, které jsou konzervativní, jako je třeba Portugalsko, Španělsko a také Polsko, kde Irsko, nebyl v podstatě s přijetím Istanbulské úmluvy problém. Dobrý den. Tak hodně bylo řečeno, já asi budu mluvit méně, aby zbylo na diskuzi. Co se týče mezinárodního ukotvení nebo významu, a ta úmluva je zcela standardní, není v ní nic, co by nebylo v jiných úmluvách, které Česká republika ratifikovala a kde se zapojí normálně zcela běžným způsobem do monitorovacího procesu. Ten monitoring je velmi jemný, bych řekla. Je tam skupina nezávislých expertů Grevio, která nemá možnost sankcionovat a dávat doporučení, ta jsou nezávazná, takže skutečně je to skoro, bych řekla, takový ten nejměkčí způsob, který je možný na monitoring a dodržování úmluvy a je zcela standardní. Takhle se postupuje u všech orgánů OSN a u jiných úmluv, takže nic nám nehrozí, i kdyby tam byly nějaké nedostatky. Co se týče formálně správně hlediska, tak jak říkala kolegyně, v podstatě Česká republika je připravena, tam nejsou nějaké věci, které my bychom museli, které by nám tady obrátili život vzhůru nohama a zavedli nějaké novosti, které my tady nemáme. V podstatě všechno v České republice formálně zavedeno je. V podstatě je to přesně ten problém, který je u všech jiných úmluv a lidskoprávní, a to je ta praxe. Že tu praxi je skutečně potřeba monitorovat ji soustavně. Věci se vyvíjejí, typy trestních činů se vyvíjejí s technologiemi. Skutečně tam není možné zamrznout na té úrovni, kde jsme teď a na té legislativě, kde jsme teď a s tou praxí, kterou máme teď, protože všichni víme, jak to vypadá na internetu dneska, jak se rozvíjí cyberšikana, že skutečně ty formy jsou jiný, jsou mladí lidi, fungují úplně jinak, máme problémy s dětma už v této oblasti násilí i mezi dětma. Takže skutečně je to něco, kde my skoro musíme být v mezinárodním nějakým souznění a v mezinárodní spolupráci, abychom tu prevenci měli a abychom skutečně s násilím bojovali efektivně. A já si myslím, že úplně největším přínosem je skutečně, kromě toho monitoringu, kde se v podstatě píšou zprávy, i to pomůže, protože tam je ta reflexe toho státu, co dělá, co nedělá. Tam se může ukázat, jestli jsou ty nedostatky. Takže ono je to měkký způsob, ale skutečně je to takový periodické reflexivní zhodnocení, co se děje, statistiky se sbírají a tak dále, vyhodnocuje se to. Takže skutečně všichni víme, že ani do posilovny nechodíme úplně značením, že určitý mechanismus a určitý trénink a určitá taková regulace nebo taková
sebedisciplína v tomhle tom a pravidelnost je skutečně strašně potřebná a tohle to, ta úmluva poskytuje i ten monitoring a hlavně taky tu výměnu té dobré praxe s jinými státy. To si myslím, že je skutečně zásadní, že tam se je co vždycky učit a jak postupovat. Co se zlepšilo v jiných státech? Grevio funguje na základě toho, že přijímá ty reporty, ty zprávy z jednotlivých států a v podstatě na ně reaguje, zhodnotí je. A v podstatě ukazuje se to, co tady všichni říkají, že nejvíce se zlepšuje právě ta prevence, zlepšuje se nahlašování. A zlepšuje se pomoc těm osobám. Takže to je to, co si myslím, že všichni tady asi nemůžeme jinak jen podpořit, že to je asi nikdo tady by vůči tomu nic nenamítal. Takže z mýho hlediska asi tolik. A jo, a co se týče těch států a rádoby konzervativních, těžko říct, mnoho z nich už konzervativní není. Zrovna třeba z Portugalsko, Španělsko, Itálie jsou velmi progresivní, co se týče lidských práv, práv žen. Třeba všechny ty tři země mají už legislativní kvóty, mají taky kvóty pro lidi ve správních radách podniků, takže i Itálie, i Španělsko, i Portugalsko. Takže velmi se zasazují o péči obou rodičů a tak dále. Takže skutečně je to do jisté míry mýtus, že protože jsou to katolické země, takže ty ženy jsou pořád doma, nebo já nevím, ale není tomu tak. Není tomu tak a ty indikátory mají, genderové vyrovnanosti mají docela vysoké. Takže situace se mění, no. Tak snad už i u nás se bude měnit. Děkuju. Já teďka dotaz na náměstka ministra spravedlnosti Karla Dvořáka. Panuje o Istanbulské úmluvě mýtus, že už všechno vlastně máme. Co by se stalo na ministerstvu spravedlnosti, kdybychom ji ratifikovali dneska? Co byste začali dělat zítra? To jsou děsivé scénáře teda zítra. Takhle, než začnu, rád bych poděkoval za pozvání, ale i za to, že plníme úkol, který si uložila vláda cirka před více než rokem, kdy odložila svoje rozhodnutí o tom, zda poslat k ratifikaci takzvanou Istanbulskou úmluvu do sněmovny, protože je potřeba o ní vést politickou debatu. Tak já myslím, že je dobře, že tak činíme, nebo že tak dneska budeme činit. Může nás těšit to, že plníme to, co si vláda uložila. Rád bych vás asi v nějakém základním způsobem seznámil s tím, v jakém souladu je či není Istanbulská úmluva s právním řádem České republiky. Už v roce 2015 byla zpracována takzvaná analýza připravenosti, kterou zde zmiňovala i paní vládní zmocněnkyně, a tato teda překvapivě snad zkonstatovala, že s určitými výjimkami není právní řád České republiky v žádném střetu nebo nesouladu s tím, co vyžaduje Istanbulská úmluva. Jediná věc, která byla identifikována, kde je potřeba přijmout nějakou legislativní změnu, tak bylo trestní právo, což je tedy shodou okolností i oblast, která se týká gesce našeho ministerstva. A tato změna již byla provedena a byla publikována ve sbírce zákonů, myslím, že to bylo v prosinci roku 2018, a týkalo se to určité precizace, tedy trestního činu zavlečení a úpravy promlčení ve vztahu tedy k trestnímu právu. Takže asi zcela lapidárně řečeno, v tomto nás nic neblokuje, nic nám nebrání. Já bych možná se i rád vyjádřil k tomu, jak v rámci toho procesu, který
teď nějakým způsobem, ať už jakkoliv se bude odehrávat, co vlastně Česká republika může nebo nemůže udělat, i s ohledem na to, co ta analýza připravenosti a nějaké její naplnění během těch minulých let, k čemu došlo. V rámci sjednávání mezinárodních smluv je možné, aby si ten stát, který v té smlouvě přistupuje, nějakým způsobem učinil takzvané výkladové prohlášení, ve kterém tak nějak jako konstatuje a pro účely budoucího výkladu té úmluvy sděluje, jak on ji interpretuje pro to svoje působení, protože je to závazek toho státu, ke kterému on přistupuje. Takže je možné, ačkoliv třeba jsou zde některé obavy, byť třeba nepodložené, je možné, aby Česká republika v tomto prohlášení konstatovala některé věci, například to, že žádné z ustanovení úmluvy nezasahuje do legislativních pravomocí v těch oblastech, které tato úmluva neupravuje, což je například rodinné právo. Není to žádná novinka, tento přístup v rámci sjednávání mezinárodních smluv na popud, mám dojem, že Arménie, Benátská komise, která je orgánem, který jde o Evropskou komisi pro demokracii a lidská práva, tak už nějaké takové výkladové usnesení v minulosti učinila. Bylo to v roce 2019, kdy tato Benátská komise vlastně přímo dospěla k závěru, že úmluva neobsahuje povinnost států, které se stanovují jejími smluvními stranami, definovat ve svém vnitrostátním právu termíny, jako jsou gender, genderová identita, rodina, sňatek nebo sexuální orientace. Benátská komise rovněž ve svém stanovisku uvádí, že Istanbulská úmluva má zvláštní přidanou hodnotu v porovnání s dříve ratifikovanými mezinárodními smlouvami. Omlouvám se, tady je přečtu. Jedná se o Evropskou úmluvu o ochraně lidských práv a svobod, úmluvu OSN o odstranění všech forem diskriminace žen, Mezinárodní pakt o občanských a politických právech či úmluvu OSN proti mučení a jinému krutému, nelidskému či ponižujícímu zacházení nebo trestání, neboť se na rozdíl od nich zaměřuje konkrétně na násilí na ženách a domácí násilí a přijímá k ním komplexní přístup. To je, myslím, i to, co zde opakovaně padlo. Nejde o nějaké legislativní změny, spíš o rozvíjení toho, co zde již máme a využíváme, byť třeba ne dostatečně nebo dostatečně kvalitně koordinovaně, jak zmiňovala paní doktorka Hrdá. Tedy z mého hlediska nejde o to, že by Istanbulská úmluva od zítřka nás zavazovala k tomu, že musíme redefinovat trestný čin znásilnění nebo přistoupit k nějakým úpravám týkající se otázek, jak jsem zmiňoval, rodinného práva. To vůbec ne, mám za to, že tím hlavním účelem je rozvíjení toho, co zde již máme. Myslím si, že to, co říkám, potvrzuje i výsledek a rád bych vás seznámil s aktuálním procesem, ve kterém se nacházíme, výsledek mezirezortního připomínkového řízení, protože naše ministerstvo vyslalo Istanbulskou úmluvu předtím, než o ní bude rozhodovat vláda, co se bude dále s ní dít, do takzvaného mezirezortu, ve kterém vlastně žádné z ministerstev, a už se tak dělo v minulosti opakovaně, nijak se nevyjadřovala meritorně k tomu, co v té dohodě je nebo není uvedeno. Ta ministerstva se nyní, a nebylo jich mnoho, pouze vyjádřila k tomu, nebo takhle, vyjádřila se všechna ministerstva, nebo skoro všechna, ale vyjádřila se pouze k tomu, co se s tou úmluvou má dít procesně. Jestli ji vláda nemá řešit, jednoduše řečeno, či zda ji má poslat do parlamentu k tomu, aby o ní rozhodl parlament, zda jí Česká republika ratifikuje nebo mě, nebo ne. A dovolte mi na závěr takovou osobní úvahu. Podle ústavy je to parlament, který má rozhodovat o tom, zda Česká republika chce být vázána nebo nechce být vázána nějakými mezinárodními smlouvami. Parlament, sněmovna a senát jsou těmi suverény, kteří o tomto rozhodují. Myslím si, že by to neměla být vláda a vláda by měla dát poslancům, poslankyním, senátorkám a senátorům příležitost se k tomu vyslovit. Tolik za mě, děkuji za pozornost.
Děkuju a já dám prostor poslednímu panelistovi a tím je Martin Bartkovský a můj dotaz zní, co se nám to s tou Istanbulskou úmluvou stalo v mediálním světě a u veřejnosti a kde se objevují ty démoni a ty mýty a ty obavy? Nebudeme tomu říkat mýty, protože spoustu těch mýtů v uvozovkách může být prostě racionálními obavami. Co se s nima stalo v mediálním světě? Dobrý den, děkuji za slovo. Navážu na svoje předřečnice a předřečníky. Kdyby se nestala jedna jistá událost na podzim roku 2018, tak tady nikdo z nás nesedí, protože velice pravděpodobně by se ta Istanbulská úmluva ratifikovala, protože Andrej Babiš byl tehdy ještě jako premiér pro. Nicméně stala se věc na podzim, že katolický farář Petr Pítia pronesl projev, ve kterém řekl, že na základě Istanbulské úmluvy budou lidé, kteří nejsou homosexuály, deportováni do táborů vyhlazovacího charakteru. A to je projev, který rámuje tu debatu o Istanbulské úmluvě doteď. Je to 5 let, kdy ta debata je na úrovni něčeho nehmatatelného, něčeho spekulativního, něčeho děsivého na jedné straně a velice reálných potřeb na straně druhé. Zatímco jedna strana, což jsou lidé, kteří denně pracují s oběťmi domácího sexuálního sexualizovaného násilí, volají potom, že ta úmluva by mohla pomoci v prevenci, a už jsme to tady i slyšeli, tak tady druhá strana, která vlastně nevede racionální debatu, neodkazuje se nikdy na to, co v té úmluvě skutečně je napsáno, pouze hledá nějaké démony, které vytahuje a kterými straší. A bohužel se tenhle diskurs dostal i do médií, protože já osobně jsem tu úmluvu četl poprvé v roce 2018, možná jako většina z vás, protože i když byla některými, řekněme i třeba těmi konzervativními nebo silně katolickými státy, jako jsou Španělsko a Itálie, ratifikována už v roce 2014 a ty státy stále čekají, až jim tam zanikne jejich tradiční způsob života, tak my se tady pořád bavíme o tom, jestli nám Istanbulská úmluva zakáže Velikonoce a zpěv lidových písní. Já bych jenom připomněl, že jediný, kdo tady zakázal Velikonoce a zpěv jakýchkoliv písní, byla vláda České republiky během pandemie covidu a nepotřebovala na to mezinárodní úmluvu. Takže jenom takhle. Ten diskurs v těch médiích, bohužel, je z velké části tvořen médii, která jsou problematická, ať už se jedná třeba o Protiproud Petra Hájka nebo Parlamentní listy, tak ti jsou nositelé vlastně hodně, nebo celé řady těch mýtů, na které potom navazují i třeba poslanci České republiky nebo někteří členové vlády, když se k téhle problematice vyjadřují. Takže já myslím, že největší problém Istanbulské úmluvy nejenom mezi společností, ale i v médiích, i v té vlastně debatě, kterou tady vedem, je, že my vlastně nevedeme debatu. My se nebavíme o těch záležitostech práva nebo o připomínkách advokátní komory. My pořád dokola řešíme, že nám někdo bude krást děti, nebo že někdo přejmenuje rodiče na rodiče 1 a rodiče 2, což se v žádném bodě Istanbulské úmluvy a není jich tolik nepíše. Ta témata, která zaznívala v médiích, a já jsem si udělal takový výtah jenom za rok 2018 a 2020, než to téma vystřídal covid a na Istanbulskou úmluvu a nebýt prezidenta Petra Pavla, který to téma vytáhl v prezidentské debatě poměrně nečekaně, tak by si na něj pravděpodobně veřejnost ani nespomněla, protože poslední dobou se o ní příliš nepsalo. Každopádně těch zmínek bylo v obou těchto táborech, tedy zastánců i odpůrců, kolem 350. A zatímco, respektive na každé straně, zatímco ve všech 350 případech lidí, kteří jsou pro ratifikaci Istanbulské úmluvy a vystupovali v médiích, ať už se jednalo o zástupce neziskových organizací, politiky nebo politické komentátory, tak se všichni shodli na tom, že základním bodem té Istanbulské úmluvy je ochrana prevence a prevence v násilí vůči ženám nebo jiným lidem, což je bod číslo 2 té úmluvy a tak jeden z mýtů, že to dělá rozdíly mezi mužem a ženou, tak hned na asi třetí stránce je bod 2, kde zjistíte, že to tak není, že to je na všechny oběti domácího násilí. Myslím si, že je dobré, když to zazní nahlas. Takže zatímco v tom táboře pro se všichni shodli na tom, že ženy je potřeba chránit, tak v tom táboře proti se to trošku tříští na obranu tradic a brojení proti genderové ideologii, na ohrožení suverenity České republiky a
tak podobně, že ta úmluva může fungovat jako jakýsi trojský kůň. Je tam hned několik tady těch berliček, které se používaly vlastně v komunikaci v médiích. Takže ta debata, i když si vyjedete vlastně všechny mediální články, které k tomu vznikly, a ono je jako jednoduché říct, jak se ta debata posunula skrze média, ale ona se neposunula skrze média, ale skrze řečníky, kteří do těch médií nastoupili právě po projevu pana Píti a tím, jak začali sami ten diskurs rámovat. Tak... Pidhu, ano, pardon. Omlouvám se. Pidhu. Tak začali rámovat ten prostor ti řečníci, ne ta média. Mediální komentátoři, kteří to téma rámují, se objevili až později a rozdělili se na základě nějaké, řekněme, politické příslušnosti, že ti konzervativní vlastně hájili ty konzervativní hodnoty a ti, řekněme, progresivnější hájili ty progresivnější hodnoty. Takže to je asi tak všechno ke shrnutí, jak se o Istanbulské úmluvě psalo a píše v médiích a jak se o ní asi ještě dlouho psát bude. Děkuju. Děkuju. Já jsem si tady vypsala šest největších mýtů, které jsme našli v médiích o Istanbulské úmluvě, nebo o této úmluvě. První zmínil Martin, je to tedy, že smaže biologické rozdíly mezi muži a ženou, to tam není. Druhý, Lucie, že neuznává násilí na mužích. Je to tak, ne, nebo není? Ne, to tam není. Pardon. To je přesně tak, jak tady zaznělo, že jaksi primárně ta úmluva založena na tom, aby bylo odstraněno genderově podmíněné násilí, to znamená násilí na ženách, ale hovoří o tom, že státy musí přijmout opatření k tomu, aby tam byla vlastně ochrana všech osob před intimním násilím. Tak. No a já bych teď už dala prostor vám, tazatelům, a přečetla bych, tady zazněly už takové ty opravdu ty mýty, ale to byly opravdu také ty, až bych řekla, skoro iracionální, nebo takové ty největší vykřičníky, ale přečetla bych opravdu i ty, které mají nějaký racionální podklad a jsou skutečně spíš než mýty obavami, které je potřeba vysvětlovat a hovořit o nich. A to je, já jsem tady s dovolením použila vynikající článek paní Felegy, Kdo se bojí Istanbulské úmluvy, a vybrala jsem opravdu ty nejvíce opakované. Nebudu je vysvětlovat, je to na vás, na dotazech, jestli vás tato témata zajímají, klidně se na ně zeptejte. Úmluva chrání pouze ženy, a co muži? Úmluva zavádí pojem gender. Úmluva přiznává zvláštní práva LGBT komunitě. Úmluva zavádí do škol genderovou ideologii. Úmluva prolamuje princip mlčenlivosti advokátů, to je také zajímavé téma. Úmluva zakazuje mediaci a smírčí řízení. Úmluva zavádí pravomoc odebírat děti. Úmluva zavádí povinnou legalizaci migrace. Úmluva umožní nepřiměřenou kontrolu ze strany evropských orgánů. Toto se objevuje v prostoru. A nyní dáváme prostor vám, takže hlaste se do diskuze. A já vás poprosím na horké křeslo. I když vy nemusíte vlastně, vy si můžete, vy máte před sebou mikrofon, takže klidně... Valentin Papazian z Unie otců. Já jsem studoval důvodovou zprávu a tam je psaný, že tedy se uznává, že muži a chlapci mohou být také oběťmi domácího násilí a že toto násilí by mělo být rovněž řešeno. Takže je to v rovině mělo by být, jo? Ne, že se to nějak řeší, ne, že je to obsahem úmluvy o prevenci potírání násilí na ženách a domácí násilí. Takže nás nebalamujte, že to tak není. A potom v bodě 4 důvodové zprávy je psaný, že u dalších forem domácího násilí, jako je týrání starších osob a domácí násilí na mužích, je spolehlivých údajů poměrně málo. To je klíčová věc. Kromě toho, že i v bodě 2 u důvodové zprávy je psaný, že údaje o rozšíření násilí na ženách v Evropě neexistují
a potom, že jsou prováděny průzkumy. Jo? Tady o tom se dá mluvit taky dlouho, odkaď z nějakých center, kde se neuznává presumpce neviny, takže se naopak pracuje, když žena řekne, přijde sem týraná, bere se, že musíme toho klienta respektovat a samozřejmě týraná je. Takže my zpochybňujeme od začátku ty statistiky. My máme spolehlivé údaje přes 1000 respondentů. Jestli použijeme přesně definici domácího násilí, jako je třeba to psychické násilí, které je popsáno třeba v tom bílému kruhu, nebo v další organizace feministické, tak 73% mužů tvrdí, to si zapište, i vy novináři, tvrdí, že zažili domácí násilí. Ovšem, ano, někdo brečí, někdo se tomu třeba zasměje, někdo trpí a trpí a trpí, s ohledem třeba na děti. Ale rozhodně nechce rozjet systém, který tady už funguje v České republice teď a ratifikaci Istanbulské úmluvy tomu bude dáno dále zelená, že tedy dítě to nějak vidělo, slyšelo, to znamená, je taky oběť, to znamená, teď budeme honem chránit i matku, i dítě a v podstatě zničíme rodinu. My varujeme před zničením rodiny, ničení rodin dochází už teď a kdyby se vzalo vážně jednak spolehlivé údaje, které samotná tady ta důvodová zpráva říká, že nejsou údaje o domácích násilí na mužů. Dejte dotaz, jestli nás tady opravdu hodně. No vyjádřete se k tomu, vy tady pořád mluvíte o domácích násilí, že tady jsou statistiky, my přinášíme statistiku důvěryhodnou, 73% mužů zažilo domácí násilí převážně ve formě psychického násilí. Jo? A kdyby se rozjel stejný systém, jak to funguje dneska, že muž teda odejde, vezme děti, odejde do nějakého azyláku, matka bude mít okamžitě zákaz styku nebo asistovaný styk, je to rozvrat celé společnosti. Ale my touhle cestou nejdeme. Já poprosím paní Zuzana Flegy se hlásí k odpovědi a Lucie Hrdá. Já velmi krátce na tu úpravu, a taky je dobré, že jste četl důvodovou zprávu, ale je dobrý taky si pročíst tu úmluvu samotnou. Článek 2, odstavec 2, máte smluvní strany, vyzývají, aby tuto úmluvu uplatňovali na všechny oběti. Článek 4, odstavec 1, a tato úmluva je určena k prosazování a ochraně práv každého. Vzala jsem si ji pro jistotu s sebou, takže klidně podám. Jsem tam udělala ty kroužky, takže klidně se na to můžete podívat. Tohle jako tak k úpravě. A co se týče rozvracení rodiny, já myslím, že to násilí hlavně rozvrací rodiny, ale to už asi víc, paní advokátka. No. Já budu ráda, když bude mnohem víc rozvrácených rodin a ty děti nebudou žít v násilných rodinách. Já budu sem jenom pro, já se tím živím, mimo jiné. Ale já bych jenom chtěla říct, že já samozřejmě zastupuji i týrané muže. Myslím si, že nikdo, včetně autorů Istanbulské úmluvy, nebagatelizuje násilí na mužích. Nikdo neříká, že násilí na mužích neexistuje, proto ta Istanbulská úmluva také říká, že se má aplikovat na všechny oběti domácího násilí, to je jedna věc. Ale nutná je prostě věc B, že prostě domácí násilí je genderově podmíněným násilím, to znamená těch ženských obětí je mnohem víc a to zejména tam podle výzkumu, kde to domácí násilí dosahuje takové intenzity, aby to bylo trestného činu. A pokud se bavíte o tom, že v okamžiku, kdy děti jsou obětí domácího, teda že děti, když vidí domácí násilí, tak je to trestný čin. Ano, díky bohu, od roku 2018 na základě rozhodnutí Nejvyššího soudu, pokud se děti stávají svědky a ne primárními oběťmi domácího násilí, tak je nutno to stíhat jako trestný čin ohrožování výchovy a po tomto rozhodnutí jsme jako odborníci volali roky, protože dosavadní přístup do té doby zcela ignoroval takzvaný transgenerační přenos domácího násilí. Je to asi jako na mimo tuto debatu. Takže já jenom říkám, ano, pokud jako důsledkem toho bude, že tady bude mnohem víc rozvedených rodin, v kterých nebude nikdo někoho týrat, tak já s tím osobně nemám vůbec žádný problém. Děkuji.
Dobrý den, já jsem Veronika Řídelová, já mám v Česku na starosti aplikaci Bright Sky na pomoc obětem domácího násilí. Já mám dotaz na Martina Bartkovského, zajímá mě, jestli tam není nějaká touha po clickbaitech nebo po nějaký čtenosti v souvislosti s tou istanbulskou smlouvou. Děkuju. My bychom o ní rádi nepsali vůbec, protože je to téma natolik nezajímavý, že to je prostě jako... Vždycky ta debata se stočí k tomu, že jedni říkají, k čemu nám bude, když vlastně nic jako sama o sobě neumí, ale zároveň nám asi může jako něco způsobit. Jo? My nechceme psát o istanbulské úmluvě, ale na istanbulskou úmluvu se nabalují lidé, kteří rádi skrze clickbaity hovoří z médií a využívají jako jedno z témat k tomu, aby se do těch médií dostali. Jo, to je potom na těch konkrétních médiích, jak to využívají, ale když my nebudeme dávat prostor oběma stranám, což není vždycky automatické, nemůžete dávat 5 minut Hitlerovi a 5 minut Židovi, prostě nemůžete. Ale v momentě, kdy je veřejná debata a část veřejnosti zastává tenhle názor, tak mu dáváte prostor, je na místě ho třeba okomentovat. Je na místě ho dát do nějakých souvislostí. Ale určitě to není jako snaha těch médií. Témata, která tu společnost pálí víc a vidíme to teď a jednalo se o tom třeba i tady dneska dopoledne ve sněmovně mnohem víc, než je Istanbulská úmluva. Další dotaz. No to nám nedělejte podle. Nabídem dotaz. Dobrý den, Václav Černý, spolek Šalamoun. Já bych si jenom dovolil připomenout dvě věci. Za prvé, Istanbulská úmluva není jenom o fyzickém a psychickém násilí, ale také o finančním násilí. A to je někdy možná horší, než dostat v uvozovkách pár facek. To je velký problém. A pak ještě další poznámka. Třeba v Německu existuje takzvané Ministerstvo pro rodinu, ženy, seniory a mládež. Jinými slovy, pro ty, kdo jsou ve slabším postavení a potřebují zvýšenou ochranu. Možná, že by stálo za úvahu o něčem podobném uvažovat. A už jenom tady s odvoláním na paní doktorku Hrdou, která vlastně řekla, že je vlastně ta koordinace je roztahaná po 5 různých institucích. Tady by to vlastně bylo pod jednou institucí a s pobočkami třeba v každém krajském městě, kde by byl ten takzvaný point, kam by ten, kdo má problémy tohoto druhu, mohl prostě zajít minimálně na konzultaci. Nemusí to vůbec být žádný obrovský moloch. No, tak jo, děkuji. Já bych jenom chtěla říct, že tady to jsou vlastně dvě věci. Ta první pomoc musí být ze zhora centralizovaná tak, aby to vlastně řešila jedna věc, ale na místě musí být decentralizovaná, protože ty oběti musí k ní mít vlastně přístup tak, aby nemuseli někam jezdit, nemuseli vydávat peníze na to, že někam musí, nemuseli prostě, neměli ten přístup složitý. A opravdu těch 5 ministerstev dneska jako se ukazuje jako opravdu problém. Ještě, jestli dovolíte, možná chtěla nabídnout takovou paralelu na jiné lidskoprávní úmluvy, které jsme už ratifikovali. Zcela jistě třeba dobrým příkladem může být úmluva o právech lidí se zdravotním postižením. My jsme v momentě ratifikace úmluvy se samozřejmě nestali okamžitě zemí bez bariér, která všechny články úmluvy vůči lidem se zdravotním postižením 100% naplňuje. Ale ta úmluva vlastně vytyčila jednoznačně směr, kterým chceme jako Česká republika postupovat systematicky. V tom, abychom tady vytvářeli opravdu rovné podmínky pro dobrý život všem, včetně lidí se zdravotním postižením. A vlastně ta úmluva zajišťuje jistou kontinuitu toho, že na těch tématech lidskoprávních, tady konkrétně témata, která třeba souvisí s přístupností veřejných služeb, s přístupností veřejného prostoru, s dostupností podpůrných služeb pro lidi se zdravotním postižením, které pak, když dostupné nejsou, tak nutí lidi odcházet z komunity někam třeba do ústavního prostředí. A ta úmluva tím, že jsme ji ratifikovali, tak je vlastně nějakým systematickým trvalým závazkem, že budeme na všech těch úkolech pracovat systematicky. Bez ohledu na to, kdo bude u vlády, kdo bude zrovna vést ministerstvo práce nebo jiný zásadní rezultat,
rezort pro tuto cílovou skupinu. A do jisté míry taky zvýšila pocit jistoty právě třeba lidí se zdravotním postižením, že ty jejich potřeby budou mít nějakou trvalou pozornost, že na těch systémových nedostatcích budeme trvale systematicky pracovat, že právě třeba dostupnost osobní asistence nebo odstraňování bariér z veřejného prostoru nebudou závislé na tom, kdo je zrovna u kormidla, kdo je zrovna u moci, ale že opravdu jsme vyslovili nějaký trvalý závazek vytvářet prostředí, které přístupné je, kde i lidé se zdravotním postižením můžou žít tam, kde si vyberou dobrý důstojný život po celý životní cyklus. A v tom já ten rozměr té úmluvy vnímám jako vlastně esenciálně důležitý. Ta úmluva prostě říká, my jako Česká republika chceme systematicky posilovat prevenci násilí, chceme zlepšovat dostupnost odborné pomoci obětem, ať už jde o muže, ženy, děti, starší lidi. A je to prostě závazek, z kterého neuhneme, bez ohledu na to, kdo třeba bude zrovna ve vládě nebo bude ty konkrétní politiky mít na starost. A já si myslím, že pro ten pocit té větší jistoty právě třeba těch obětí samotných nebo i těch organizací, které obětem pomáhají, tak tento závazek má obrovský smysl. Jenom nabízím ještě tuto perspektivu dalších lidskoprávních úmluv, které opravdu v tomto tu naší praxi zlepšují, posouvají a hlavně to úsilí se stává systematickým. Není to něco, co je třeba nahodile závislé na aktuální politické konstelaci. A to opravdu tak zásadní témata, jako jsou lidská práva a ochrana před násilím, být nemohou. Děkujeme. Ještě nějaký dotaz? No, paní poslankyně. Děkuji, Nina Nováková, poslankyně parlamentu České republiky. Já mám několik dotazů, ale ten jeden... Tvrzení pana náměstka, myslím, že to říkal pan náměstek, mě trošku mě zarazilo, že tak, jak si zlehčujete to, že nějaký stát ratifikuje, to znamená oběma komorami ratifikuje, vláda schválí, přistoupí tedy k nějaké mezinárodní úmluvě, ale pak může říkat, že k některým těm slovům, k některým pojmům, v některých momentech ho ta smlouva nezavazuje. Protože tu problematiku sleduji dost dlouho, tak například vím, že například Chorvatsko a Polsko, které při ratifikaci přijali takzvaně úmluvu, ratifikovali tedy úmluvu takzvaně s výhradami, nebo respektive oni byli přesvědčeni, že vyřkli nějaké výhrady právě v tom smyslu, o kterém říkáte vy, že to nesmí zasahovat do jejich rodinného práva, ale právě v té historii, protože víme, ta smlouva byla otevřena k podpisu v roce 2014. Je z roku 11, ale 14 první státy začaly ratifikovat a přistupovat k ní, tak víme, že třeba Švédsko a další státy okamžitě to Polsku vytkli a říkali, přece není možné, ale mě jako legislativci prostě přijde poněkud zvláštní, že bych tedy přistoupila k nějakému právnímu dokumentu, k mezinárodní smlouvě, o které víme, jakou má pozici v rámci vůči právnímu, ve výkladu práva vůči právnímu řádu tedy toho národního státu, a mohla jsem říkat, že tam jako, že jako ale tudy tohle neplatí. To je první, to je na vás, pane náměstku. Nebudu se zmiňovat o tom, o čem tady mluvil zástupce médií. Já předpokládám, že možná, že jsem zjistila, jaký má pan profesor, jakou má přezdívku mezi příznivci Istanbulské úmluvy. Ale to nebudu tedy rozmazávat, ale ráda bych se zeptala, protože jsem člověk, který, a domnívám se, že celkem na to mám právo, který hluboce nesympatizuje s něčím, co nazývám genderovou ideologií. Prosím, odděluji to od toho, když se bavíme v gender studies, která se k nám dostala v 90. letech, že tedy nemáme posuzovat muže a ženy pouze podle jejich biologické podstaty, ale také podle vnějších projevů, čili nemám nic proti tomu, abychom studovali gender jako, řekněme, etologické vnímání mužů a žen,
ale mám naprosto, proto třeba já nemohu nikdy proto zvednout ruku, protože mám naprosto naprostý nesouhlas s tím, jak ten pojem gender, o kterém vy říkáte, že tam není, ale on tam prostě je, protože je tam genderově podmíněné násilí. V dalším dále je tam pojem zákaz diskriminace na základě genderu a dále je tam také pojem zákaz diskriminace na základě genderové identity. Ono možná před těmi 5 lety, kdy jsme o tom diskutovali a tak jako jsme se trošku báli, tak to mohlo vypadat směšně, ale dnes se ty věci naplňují. Dnes my víme, že například teda genderová identita a identita ženy, která je zvláště zranitelná, je jasně explicitně vyjádřena ve usnesení Evropského parlamentu, který se přímo týká Istanbulské úmluvy. Je to usnesení ze září roku 2017. Takže jestliže to teda vůbec není o genderu, není to o tom, tak proč to tam je? A to se tak trošku dostáváme zase k tomu, že tedy něco máme ratifikovat. Já prostě chci s tím souhlasit jako s celkem. Chci souhlasit se všemi pojmy a chci také všem pojmům rozumět. Genderově podmíněné gender, s tou definicí naprosto nesouhlasím, s genderově podmíněným násilím, o tom teda bychom mohli vést diskusi, ale přijde mi to také velmi zkreslené, ale to alespoň ta Istanbulská úmluva už v přímém textu, my si musíme číst zprávu, která není přeložena do češtiny, ta důvodová zpráva je v češtině, a pak si musíme číst teda to usnesení parlamentu, protože já jako občan Evropské unie se cítím velmi spjatá s tím, jak tuto úmluvu vnímá a jaký rozumí Evropská unie a Evropský parlament. A tam je to řečeno jasně. A vracím se zase ještě zpátky. Jsou tam teda dvě definice, které pro mě jsou naprosto nepřijatelné, ačkoliv nemám nic proti gender studies, ale proti extremistickému, aktivistickému proudu v rámci gender studies, kterému já říkám ideologie. Ale vůbec tam není vysvětlen pojem genderová identita. A promiňte, jestliže my souhlasíme s tím, že je naprosto zakázaná diskriminace na základě něčeho, a pak tam ten pojem není vysvětlen, já samozřejmě jsem od té doby, protože jsem četla kde co, tak samozřejmě teda nějakou představu mám, ale vysvětleno to tam není. A jestliže je něco mezinárodní úmluva, tak tam každý pojem má být srozumitelný. A pak mám ještě poznámku a už dotaz jenom. Já řeknu jenom, no to byl dotaz. Proč říkáte, že to není o genderu a tak dále? A pak se domnívám, že už více než 40 let naše ještě tehdy Československá vlastně za komunistů, jsme přistoupili ke smlouvě o odstranění všech forem diskriminace, která je z mého pohledu vynikající, ale zase ve zprávě najednou o naplňování této mezinárodní úmluvy je najednou v roce 2008 nahrazeno rovnost mužů a žen pojmem genderová rovnost, ačkoliv jak je v poznámce k té zprávě, to jistě ví paní vládní zmocněnkyně, je napsáno, že genderová rovnost má úplně jiný filozofický základ než rovnost mezi muži a ženami. Takže jde spíše o tu terminologii. Vy říkáte, že je mýtus to, že o čem to je, a já patřím k těm, kteří si myslí, že to mýtus není, protože to tam vidím černé na bílé. Takže první chtěl odpovědět asi Karel Dvořák, protože první dotaz vlastně směřoval na pana náměstka a potom Zuzana Felage. Děkuji za ten dotaz. Já, ač moje znalosti mezinárodního práva veřejného nejsou příliš široké, tak se na něj pokusím odpovědět. Myslím si, že je potřeba zdůraznit to, ač neříkám, že to zde padlo, že ta takzvaná Istanbulská úmluva není předpisem Evropské unie, ale je to úmluva Rady Evropy, tedy odlišné mezinárodní organizace, vůči které má Česká republika jiný vztah než k Evropské unii.
to je tak jako před závorku potřeba vytknout. Co se týče toho, těch výhrad, těch prohlášení, která jsem zmiňoval, vycházel jsem v tom tedy přímo z předkládací zprávy, která to navrhuje jako jedno z možných variant s ohledem na to, co stojí v takzvané Vídeňské úmluvě, tedy mezinárodní smlouvě, která, jak to říci správně, která vlastně reguluje, jakým způsobem státy mezi sebou uzavírají smlouvy. Je to Vídeňská úmluva o smluvním právu, do českého právního řádu byla převzata už v roce 1988 a vlastně zakotvuje základní principy toho, jak státy mezinárodního společenství mezi sebou uzavírají smlouvy, vypovídají smlouvy a jak se jimi můžou nebo jak se jimi zavazují. Tak. A právě v rámci toho přistupování k těm smlouvám, a mluvím teď obecně, ale vztahuje se to i konkrétně v tomto případě na Istanbulskou úmluvu, mohou uvádět takzvané výhrady. Jinými slovy, protože stát je ten suverén, který má teda ty hranice a tu armádu, tak může říct, článek 7 se nám nelíbí, všechno ostatní je bezva, ale s tímhletím my nesouhlasíme a nechceme tím být vůči ostatním státům vázáni. To jsou ty výhrady. A potom ta výkladová usnesení je také něco, co je možné v rámci toho systému vídeňského smluvního práva používat, kdy vy k tomu, když vykládáte právní předpisy, tak nějakým způsobem potřebujete definovat, co je jejich účelem. Stejně jako sněmovna, když přijímá nějaký tisk, přijímá nějaký zákon, existuje k němu důvodová zpráva, která nějakým způsobem jako na papíru definuje ty motivace zákonodárce, proč to udělal, co tím sleduje a slouží to potom k tomu, aby ten adresát té normy to mohl interpretovat. To znamená i, protože zde ale ten stát není tím občanem, který musí strpět to, že mu parlament tu normu uložil, ale je vlastně smluvní stranou, jako kdybychom si spolu něco prodávali a uzavírali kupní smlouvu, tak si může dopředu říct, jak některé ty termíny interpretuje a chápe proto, čím on potom je vázán, protože vstupuje do toho smluvního vztahu a to je nástroj k tomu, tato výkladová možnost, to je nástroj k tomu, aby ten stát jasně řekl těm ostatním svým partnerům v rámci mezinárodního společenství, co pro něj ta smlouva znamená a jak jí chce být vázán. Samozřejmě nemůže to být v rozporu, nemůže, když v tom textu bude napsáno A, nemůže říkat, že tam to A není, ale slouží to potom pro to plnění jeho závazků v tom, že řekne, já jsem vám to říkal. Tak bych to se pokusil definovat s omluvou, že mezinárodní právo veřejné není mým hlavním oborem a doufám, že to bylo srozumitelné. Já bych, než předám slovo Zuzaně Felagi, tady doplnila, aby jsme si tady nalili čistého vína. My ty výhrady nemůžeme udělat ke všemu v rámci Istanbulské úmluvy. Konec Istanbulské úmluvy, když se podíváte a prolistujete si téma, ono to není těch 200 stran, jak se tady říká, ale zhruba 30, tak nakonec, tak tam je přesně řečeno, k čemu mohou jednotlivé národní státy od čeho udělat výhradu. Takže úplně to není tak, že bychom si řekli, tohle se nám nelíbí, o to tohle teda děláme výhradu. Ta úmluva, tak jo, jenom aby jsme si prostě řekli na rovinu, jak to je. Tak já předám Zuzaně slovo. Nevím, jestli mě slyšet. Já bych možná k tomu genderu. Ten gender už je v evropském právu docela dlouho a je i v právu OSN a je i v právu Rady Evropy a je v nejrůznějších obsažené v různých směrnicích a gender se tam vyskytuje. Je obsažený skoro ve všech závazných stanovištích orgánů a monitorovacích jednotlivých OSN, Rady Evropy a EU a je běžně používán v jakýmkoliv soft law, v jakýchkoliv doporučení, akčních plánů a tak dále, které se používají 20-30 let. Takže termín gender je absolutně běžně používán. Takže je i ve směrnicích. I ve směrnicích, které jsou závazné pro Českou republiku, je jich už asi 20, takže je to úplně běžný termín. Co se týče genderové ideologie, není to výmysl gender studies. Genderová ideologie v podstatě je
my to chápeme v našich nížinách, výšinách, je to něco skoro hanlivého, nicméně to je termín neutrální. Genderová ideologie pochází ze sociologie původně a je to v podstatě, jsou to naše osobní vnímání genderových rolí, jak je my vnímáme. Takže i já mám genderovou ideologii, i vy máte genderovou ideologii. Rozdíl je v tom, jestli je to konzervativní genderová ideologie, jestli my si myslíme, že by ta žena měla teda sedět doma a starat se o ty děti a eventuálně se nechat zmátit, nebo možná, nebo prostě je ta ideologie taková, že by ti partneři měli být rovní a určitě by tam to násilí nemělo být a když tak, tak by se mělo řešit. Takže ta genderová ideologie, to není žádný výmysl gender studies a je to něco, co je tady už několik desetiletí, co se studuje v sociologii běžně, používá se to v politologii i v gender studies samozřejmě, takže to existuje a každý máme tu genderovou ideologii, není to nic hanlivýho, je to neutrální termín a to je jedna věc. A druhá věc, co se týče tady ty úmluvy, ona ani v jednom bodě o ideologii nemluví. Má tam pojem gender, ale jak říkám, ten se nachází už v řadě jiných elaborátů, v řadě jiných právních norem. Jestli chcete tak reagovat, Nino, tak jenom velmi krátce, protože tady mám už vidím další tři dotazy. Já mám opravdu jenom jednu věc. Vůbec s vámi nesouhlasím s tím, jak si máme každá jinou představu o tom, co si představujeme pod pojmem ideologie, ale o tom to nechci teď rozebírat. Já chci jenom říct, že v Istanbulské úmluvě je gender a genderově podmíněné násilí vydefinováno. A gender je tam charakterizován tak, že to je soubor vnějších projevů, které odpovídají tomu, co si představuje společnost. Takže to, co vy jste teď říkala, mnohem víc se dělo na genderovou identitu. Ale tohle to je úplně prostě něco jiného. Tím končím. Já předávám slovo panu senátorovi Smoljak. Já se omlouvám, Davide. První se hlásil pan poslanec Berky a nemám brýle, takže nevidím, zmizel. A potom pan senátor Smoljak, potom tady paní Štriclová a potom pan poslanec Juchelka, je to tak? Dobrý den všem, já se pokusím zdržet svých jakýchkoliv komentářů k tomu, co tu teď zaznělo, protože myslím si, že někdy vyhrocujeme diskuzi tam, kde by vůbec nemusela být vyhrocená, protože podstata té úmluvy, dobře, tak řekl jsem, že nebudu a přesto to udělám, myslím si, že podstata té úmluvy totiž je chránit člověka, aby na něm nebylo pácháno násilí proto, jaký je. A jestli tam nám některé pojmy vadí, tak mě to vlastně přijde trošinku jako malicherné. Ale ten můj dotaz zní ke konceptu tohoto semináře. Měl vyvracet mýty, které se kolem úmluvy kupí, takže poprosím každého z řečníků, aby si vybral ten mýtus, který podle něj nejvíc škodí úmluvě, respektive její pověsti a zkusil ho vyvrátit. Děkuju. Začneme tady z levého pole. Tak já klidně začnu. Možná se dotknu tady té debaty, která se tady rozhořela. Já myslím, že jsme rozhodně nepopírali, že tam je otázka pohlaví. Ale to je přesně ten případ té debaty, kterou člověk vezme, že vezme slovo gender a pak se na něm točí klidně rok a dva a pak to spadne pod jinou vládu a tak a takhle už to řeší čtvrtá vláda. Takže to je jako otázka toho, já si myslím, že hlavně otázka genderu, který je jiný než pohlaví, je otázka na každého člověka. A naštěstí o tom nerozhodujeme ani my novináři, ani my lidi, ani my politici, ale rozhodují si o tom ty lidi sami. A ty lidi tady budou se nějak identifikovat a i ty lidi bude potřeba chránit. Nemůžeme pro ně zřídit tábory vyhlazovacího typu, oni ty lidi tady s náma budou, prostě dorostou. Jo, prostě tady budou tady s náma žít a ty práva by měly být i pro ně. A to je celý. No a ten mýtus? No, ten mýtus je, že se tvrdí, že Istanbulská úmluva bude indoktrinovat děti ve školách k tomu, aby vlastně vnímali pohlaví jinak, což povede k zániku naší židokřesťanské společnosti.
Můj oblíbený mýtus je, že Istanbulská úmluva zavádí porušení principu prezumpce neviny v trestním řízení. A to vlastně tady nevyplývá vůbec z něčeho, když si přečtenete ta ustanovení o trestním procesu, tak vůbec nic takového tam není. A pokud by to mělo být z těch obecných norem, tak jenom upozorním, že právě v zákoně o obětech od roku 2013 máme takzvaný princip zvláštní zranitelnosti a princip existence oběti, kdy tyto dva principy vycházejí oba dva z trestně právní nauky, z historie, z rozhodování soudu a také zejména z evropských norem. A tyto oba dva principy mohou běžet a taky běží v trestním řízení zcela souběžně, rozhodně se nevylučují. A to pouze znamená, že ty orgány činné v trestním řízení k těm obětem přistupují tak, jako by jim věřili. Ne, že si to myslí, ne, že podle toho budou rozhodovat, ale tímto přístupem vlastně chrání tu oběť tak, aby když se nakonec ukázalo, že oběť skutečně je, tak aby mezi tím nebylo jí nějakým způsobem ublíženo. Takže to je za mě takový mýtus, který často opakují právníci. Já jsem často zachytávala ten protiargument, že úmluva právě bude indoktrinovat malé děti a bude je nějak nebezpečně ideologicky ovlivňovat. Úmluva silně akcentuje prevenci, osvětu a vzdělávání právě už na školách, ale v takových tématech, jako je právě prevence násilného řešení konfliktů, jako je rozvoj vlastně socioemočních dovedností dětí, aby skutečně dokázali o svých potřebách mluvit včas způsobem, který nezraňuje druhé ani se neotáčí vůči mě samotnému. Apeluje na to, že je důležité učit mladé lidi, dospělé, pracovat s vlastní agresí, předcházet násilí, umět své potřeby ventilovat tak, že skutečně nebudu násilí třeba posílat dál směrem ke svým dětem, pokud jsem sám násilí zažíval na sobě, třeba v dětském věku, ať už jako přímá oběť nebo jako svědek. Víme, že ty následky jsou fatální v obou těch případech. Takže já si myslím, že to, že úmluva říká, posilujte prevenci, vzdělávejte děti, vzdělávejte mladé lidi v tom, jak zpracovávat vlastní emoce, řešit konflikty nenásilnou cestou, jak se domlouvat na tom, co kdo potřebujeme od sebe navzájem a jak pracovat s agresí a preventovat násilí, tak to je něco, co může prospět celé naší společnosti a v čem já vidím také jednoznačný potenciální přínos úmluvy. Zuzano, Karla, jenom poprosím stručně, aby se dostalo na dotazující. Tak já bych se možná vrátila k tomu genderu. Já jenom pročtu, jak je definován v úmluvě. Gender znamená sociálně ustanovené role, chování, jednání a vlastnosti, které příslušná společnost pokládá za odpovídající pro ženy a muže. Znamená to tedy, že máme pohlaví biologické a kromě toho jsou jisté představy, na Slovensku mají proto termín rod, škoda, že se to tady nějak nepřekládá, v podstatě jsou jisté představy, jak by se ženy nebo muži měli chovat a hodně, když se ty nepsané představy nebo společenské normy poruší, tak může hodněkrát docházet k násilí. Například nemá mít minisukni na diskotéce, nemá chodit pozdě domů, nemá být sama v hospodě, protože pak si o to říká. To jsou představy, to jsou stereotypy genderové, které nic s pohlavím nemají, co společného. Je to společenská určitá představa, jak se kdo má chovat a když to nedělá, tak vlastně skoro si za to může sám. A právě proto ten gender je tam definován, aby k tomu byly napojené ty genderové stereotypy a tak dále. Takže jedná se hlavně o to. Co se týče všichni, alebo velká část lidí okamžitě sahá teď transgender, third gender, nevím co. Samozřejmě ten gender nebo ty představy jsou vůči mnoho lidem, nejenom ženám, například i LGBT komunita, jak on nechová se jako chlap, tak teď dostane, jo, jako není dost mužský, nebo žena není moc ženská. Takže jako má to velký význam, aby tohle bylo vysvětlené. U nás to bohužel pochopeno není. A co se týče genderové identity, tak genderová identita
identita je jeden z důvodů nediskriminace a ta je obsažena v různých právnických zdrojích. A kdyby tam i nebyla, tak je prostě zakázaná diskriminace z jakéhokoliv důvodu. My, protože my ten gender, že bychom ho nedefinovali, on nezmizí. On prostě tím, že my se budeme tvářit, že není, nebo že ho nenapíšeme, tak to, ten samotný konstrukt nebo ty stereotypy dále budou existovat a na jejich základě to násilí bude. Takže tím, že my vymažeme nějaký termín, tak my nevymažeme ten problém samotný. A když už se jedná o lidi jakýkoliv genderové identity, samozřejmě, jak říkal kolega, jsou stejně chránění a jsou chránění jakýmkoliv právem a jsou chránění i tady tou úmluvou. A já si myslím, že tady nikdo k tomu nemůže nic namítat. Vždyť mají takový přesně práva jako my všichni. Děkuju. A Karle, jestli můžete váš oblíbený mýtus? Nevím, jestli je oblíbený, ale slýchávám ho často. Uvedl bych dva výroky, které se zdánlivě vzájemně vyvrací, ale pak bych rád vyvrátil to, že se vyvrací. Istanbulskou úmluvu nepotřebujeme, protože vše, co v ní je obsaženo, už máme v našem právním řádu. A zároveň druhý výrok, který spočívá v tom, že přijetím Istanbulské úmluvy budeme muset spoustu zákonů změnit proto, abychom se přizpůsobili nějakým závazkům, které k nám přicházejí zvenku. Už v tom úvodním příspěvku jsem se snažil demonstrovat, že vlastně i všechna ministerstva říkají, že žádné změny nejsou třeba. Těch málo změn, které třeba byly, už byly v minulosti přijaty, takže není potřeba měnit zákony, tedy vážené paní poslankyně, vážení paní poslanci, nebudete s tím mít žádnou práci navíc, ale potřeba je to, co myslím zde i několikrát padlo, i to, co už máme, ty instituty, které máme, tak dále je rozvíjet, přistupovat k ním systematicky, soustředit se na ně a označit si je jako jednu z důležitých věcí pro naši společnost, co deklarujeme i mezinárodnímu společenství, jehož chceme být součástí. Ano, Davidovi Smoljakovi předávám slovo. Já děkuji za slovo. Nejde to. Já jsem jako člen stálé delegace parlamentního shromáždění Rady Evropy na posledním parlamentním shromáždění ve Štrasburku jednak slyšel velkou chválu na Českou republiku, jak se zhostila svého předsednictví a její role v té souvislosti války Ruska proti Ukrajině. To všechno bylo oceňováno naprosto jednoznačně pozitivně, až obdivně, bych skoro řekl, na což člověk teda není zvyklý. Tak jsem ale dostal i několik udivených otázek právě na tohle téma. Proč Česká republika stále ještě jako nebyla schopná ratifikovat Istanbulskou úmluvu? A přiznám se, že jsem na tu otázku moc jako neuměl odpovědět. A byl to i jeden z důvodů, proč jsem přišel na tenhle seminář, abych se dozvěděl vlastně proč vlastně úmluvu, jejíž hlavní smysl je přihlásit se ke společnému jako úsilí bojovat proti násilí, proti ženám a domácímu násilí, aniž by nás to zavazalo k nějakým konkrétním krokům, z jakého důvodu prostě my neustále tu ratifikaci odkládáme. Já přiznám se, že jsem zatím ten argument neslyšel, no mím si představit, že bych kolegům v Radě Evropy říkal, že to je kvůli tomu, že to obsahuje pojem genderová ideologie, asi by se na mě dívali dál stejně nechápavě. Ale možná bych rád v téhle souvislosti připomněl, že my už vlastně loni jsme v Senátu projednávali směrnici Evropské komise o potírání násilí proti ženám a domácího násilí, která právě obsahuje už několik jako konkrétních bodů, kterou mají nějakou věcnou podstatu, kterými je možné se zabývat, protože zavádí jako nové prvky, jako je třeba kriminalizace znásilnění jaksi v rámci absence souhlasu, čili je to trochu jiný pohled, než máme v naší legislativě, zavádění jednotného kontaktního místa pro prohlášení těch příprav násilí a další body. Čili to je nějaký jako prostor pro nějakou věcnou argumentaci, kde té debatě rozumím, ale absolutně nechápu, proč přihlášení se víceméně jako k symbolické podpoře toho cíle, k
který vlastně jakoby nikdo nespochybňuje, proč nám dělá takový problém. Tam někdy slyším, že ano, je to jenom symbolická podpora, tak proč to vůbec tím máme zabývat, ale všichni asi víme, jak ty symboly jsou v politice důležité a že dát najevo, že někam patříme, je mnohdy mnohem důležitější než ty jednotlivé konkrétnosti. Takže to jsem chtěl jenom poznamenat k tomu celkovému kontextu, že si myslím, že prostor pro zabývání se konkrétními body je v rámci této směrnice, u této smlouvy, proto nevidím žádný důvod. Děkuji. Jestli to chápu dobře, Davide, tak tvoje otázka zní, jaké jsou vlastně důvody pro její nepřijetí? Pro její neustále odkládání té ratifikace. Ano. Tak nicméně slovo dalším diskutujícím. Vidím už tu jeden, dva a tři další dotazy, tak ano, já jsem ho zaznamenala, pane poslanče, tak dám slovo Kláře Lourenčíkové a myslím, že ještě chtěl někdo reagovat. Promiňte, jenom chtěla rychle ještě zreagovat na to téma genderu. Já jsem jenom chtěla říct, že úmluva spolu s dalšími dokumenty Rady Evropy, Organizace spojených národů, ale třeba také judikaturou Evropského soudu pro lidská práva konstatuje, že k významným celospolečenským příčinám domácího sexuálního násilí právě patří nerovnosti mezi muži a ženami. A určitě všichni víte, že Česká republika se v rámci genderového indexu opravdu umísťuje na těch spíše tedy posledních místech z hlediska rovnosti žen a mužů a že skutečně potřebujeme systematicky řešit takové problémy, jako je nerovné odměňování žen a mužů za stejnou práci ve stejných pozicích, jako je nízké zastoupení žen v rozhodovacích pozicích, jako je větší, daleko výrazně vlastně větší, častější přetížení žen v oblasti péče o děti, nemocného člena rodiny, handicapovaného člena rodiny. To všechno jsou opravdu aspekty výrazné nerovnosti. Stejně tak i větší ohrožení žen chudobou, ekonomickou závislostí. Takže to téma rovnosti žen a mužů prostě s tím sexuálním domácím násilím výrazně souvisí. Organizace, které tady sedí a pracují s oběťmi, tak by mohly právě určitě velmi dlouho hovořit o tom, že pakliže jsou ženy ekonomicky závislé a tím důvodem častokrát je právě i ta horší mzda za jejich práci, tak se jim jen těžko odchází z nějakého začarovaného cyklu násilí. Takže on ten rozměr opravdu, který se týká i té rovnosti žen a mužů, tady je výrazný a neměli bychom ho bagatelizovat a rozhodně se můžeme bavit o tom, jak jsou které pojmy jasné a jestli můžeme k nějaké jasnosti ještě přispět, ale jenom toto jsem chtěla ještě doplnit. A poslední poznámka, já si opravdu myslím, že ta úmluva ve všech svých aspektech chrání každého člověka před násilím. Jenom jako výrazně upozorňuje na to, že jsou některé skupiny prostě více zranitelné a to tak prostě je. Máme proto i nespočet opravdu vědeckých, analytických podkladů a důkazů. Děkuji. Mikrofon. Pojďte klidně tady. Tak jestli mě slyšíte takhle lépe, jsem ředitelka České ženské lobby, my jsme asociace 37 organizací a vlastně přijetí úmluvy se věnujeme už od roku 2014. Jde o lidskoprávní úmluvu, která je vlastně vyjadřuje nějaké hodnoty ve společnosti a proto je diskuze nutná. A já jsem za tu diskuzi ráda, protože posouvá i naší společnost tím správným směrem. Nicméně v roce 2017 začaly kolem úmluvy vznikat řada dezinformací, řada mylných informací, misinformací. A my jsme začali vysvětlovat úplně jiné věci, než se týkají toho tématu násilí na ženách. Přesto ta diskuze otevřela právě ten problém násilí na ženách a dneska už nikdo nespochybňuje, že to problém je i pro Českou republiku. A to, co se chci zeptat, je v zemích, ve kterých se podařila ratifikace právě v té středně východní Evropě, jako je třeba Chorvatsko, kde rovněž ty dezinformace se tak jako různě přelívají ze státu do státu v této oblasti a kde vlastně ratifikovali, tak bylo potřeba politické odvahy. A já jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že už v roce 2023 tu politickou odvahu tady máme a že můžeme úmluvu přijmout. Děkuju. Já jsem dlouho nemluvila, byla to otázka na politickou odvahu. Já ji mám.
Ne, takhle, já naprosto rozumím té diskuzi, ale cokoliv před ale je, neplatí, že? Nicméně, já si myslím, že ve chvíli, kdy chceme pomáhat lidem a chceme pomáhat těm, kteří jsou nějakým způsobem zranitelní, tak musíme jakýmikoliv politickými kroky deklarovat, že je vidíme, že jim pomoc chceme. Ad gender, já svoji roli taky vnímám bohužel tak, že když dneska večer přijdu domů a nebudu mít v 18 hodin uvařenou večeři a kdybych měla manžela, který mě za to zmlátí nebo mi dá facku a napsala bych to na Facebook, tak by se určitě objevilo třeba, já nevím, 20 komentářů na téma, ale tak jste měla tu, paní poslankyně, tak jste tu večeři měla uvařit. Teď to je přece vaše role, teď to je přece normální. A jako, já si myslím, že jako, pokud jako nechceme ty lidi jako dál trápit a dál jako vláčet v nějakým jako jejich trápení něčem, za co prostě nemůžou, nechceme je sekundárně viktimizovat, tak bychom tohle jako neměli připouštět. A měli bychom opravdu i ty politické, symbolické kroky k tomu, abychom jako násilí prostě nerelativizovali, měli dělat. Tahle ta diskuze, kterou jsme tady s mojí kolegyní uspořádali, k tomu vede, aby se ta politická odvaha našla, aby jsme i ty pojmy, které dřív nebyly jasné, aby jsme je vysvětlovali, aby jsme si je mezi sebou vyjasnili, co tím kdo jak myslí, a jako vedli to k tomu, že ano, i těm lidem říkáme, vidíme vás a chceme vám pomoct. Já bych to pouze doplnila, že nevím, jestli bude Istanbulská úmluva ratifikována v roce 2023, ale nicméně my děláme, nebo aspoň tady já s kolegyní se o to snažíme, vedeme právě, otvíráme tyto diskuze a myslím si, že pokud dojde na to, že tato úmluva bude předložena poslanecké sněmovně, tak proběhne volná diskuze. Protože napříč, nebo volné hlasování, pardon, ne volná diskuze, ale volné hlasování, protože napříč koalicí i opozicí, prostě ta koalice i opozice má různé osobnosti zastávající různé názory, a i tam se prostě nesejdeme v rámci koalice a opozice. Takže si myslím, že to je prostě o nějakém osobní odpovědnosti, osobní názoru, jak se k té Istanbulské úmluvě postavit. My budeme dělat klasické lobování, to znamená, že se budeme snažit těm, kteří jsou nerozhodnoti, nějakým způsobem vysvětlit, proč je ta Istanbulská úmluva dobrá. Já jenom jsem chtěla ještě poznamenat, že nejenom, že jsme ještě neschválili tu úmluvu, my to děláme ještě horším. Místo toho, aby jsme ty skupiny chránili, tak tady tou debatou vyostřenou, my je ohrožujeme ještě víc. Je to strašné, my jsme měli vraždy v Bratislavě a ten diskurs nikomu neslouží. Ta úmluva má sloužit na ochranu právě tady těch ohrožených lidí. Takže prosím vás, mějme tohle v potaz a neostrakizujme tady skupinu lidí, která je v něčem jiná než my. Jsou to lidi, mají stejný práva. Takže to jsou... To je jedna věc. A druhá věc, kterou bych za sebe ráda zdůraznila, z čeho já mám obavu, protože já jsem žila v komunismu v komunismu, to ani nebyl komunismus, ale dobře, ale prostě ta opona tam byla a byla tam i fyzicky, byla tam právně, byla tam diskurzně. A když se podíváme na tu mapu, tak já myslím, že je úplně jasné, vy jste asi viděli, kde my jsme. My jsme Rusko plus nějakých několik států kolem Ruska a Azerbajdžánu. Takže to není jenom symbolická rovina. My prostě, já mám strach z toho, že my tady vycházíme z nějakých západoevropských konvencí a z lidskoprávních úmluv a že se nehlásíme k tomu, k čemu se hlásí všichni naši partneři. A to je prostě špatně. A já bych nerada, víme, jaký jsou dezinformační média teďkom a my to podporujeme. Já bych nerada, abychom si tady udělali prostě prostředí, kde se ten diskurs posune úplně, a nejenom u té úmluvy, ale obecně někam jinam. Já předám slovo Lucce Hrdé a potom bych dala slovo panu kolegovi Maškovi. Děkuji, Zuzce, já jsem ráda na tebe navážu, já jsem chtěla říct půlku z toho, co jsi říkala ty. Tak já jsem jenom chtěla říct, že
Ta ochrana takzvané tradiční rodiny by měla spočívat v úplně jiných věcech, než je vlastně zavírání očí před domácím násilím. Pokud budeme dávat rovnítko mezi takové věci, tak celé jasně říkáme, že tradiční rodina je někdo, kde se prostě ubližuje někomu a to jako v žádném případě prostě nejde. A tenhle diskurs mě vadí taky. A pokud nám nevadí například úmluva z Lanzarote, která směřuje proti odstranění vlastně zneužívání sexualizovaného násilí na dětech, tak vlastně je to úmluva, která přímo směřuje k ochraně těch dětí a nikdo proti ní nic nenamítá. Já nevidím důvod, proč by měl někdo namítat něco proti tomu, že máme úmluvu, která směřuje k odstranění násilí na ženách. Bych jenom upozornila, že ženy v této populaci 51%. A bohužel tím, jakým způsobem se společnost vyvíjela, tak byly velmi dlouho znevýhodněné a ve spoustě oblastech znevýhodněné jsou dodnes. A pokud se to nějaká úmluva snaží narovnat, tak já na tom nevidím nic špatného. Děkuji. Děkuju. Já se omlouvám, ono se nám čas dost nachýlil. Já dám slovo opravdu panu poslancovi Maškovi, který se hlásil o slovo. A potom možná opravdu velmi kratinký dotaz. Paní Novákové, já vím, že chcete reagovat, ale... Právě, že bych dala poslední dotaz a pak už bych dala prostor k závěrečnému slovu každému z našich panelistů a končili bychom naši debatu, která by jistě mohla trvat ještě daleko déle. Tak děkuji, všechny vás zdravím a budu jeden z těch 200, kteří proto budou nebo nebudou zvedat ruku, takže jsem rád, že jsem se toho mohl zúčastnit. Hned na začátku jste slibovala, že panelisté odpoví na otázku, co se stane, když bude přijata a co se stane, když nebude přijata. Té odpovědi jsem se teda úplně nedočkal. Byl tady velký diskurs na gender, na muže, ženy a podobně a přitom tady někdo docela rozumně řekl, že by bylo velmi jednoduché a všeobjímající, kdyby jsme bojovali proti násilí, proti všem lidem. Tím bychom se nedostali do toho, co tady tamhle kolegyně, promiňte, teďka nevím, v rohu říkala, že potom tahle ta diskuze naopak otvírá tematiku, do které bychom se babrat úplně nechtěli a možná si komplikujeme život. Takže já jsem relativně materialista, pragmatik, tak mně se to pojí ještě s něčím. Na začátku jste tady nahlas řekli, že pokud by Istanbulská úmluva byla přijata, tak se tady diskutovalo o tom, jestli to bude mít nějaké konsekvence další. Pan náměstek ze Spravedlnosti nejdřív říkal, že ne, potom teda, že trochu, jo, ale tady padaly dotazy úplně konkrétní o tom, jestli bude tady síť nějakých azylových domů, jestli tady budou nějaké checkpointy, kam se budou moci hlásit, tady by se ale ozval i muži, protože ti muži často končí jako bezdomovci na základě třeba taky domácího násilí, když opustí třeba tu manželku, takže zase bych to bral jako proti všem lidem a myslím násilí, že je odsouzení hodné a také potom eventuálně to řešení zase pro všechny ty postižené tím násilím. A jestli tedy, když už o tom od roku 2014 přemýšlíte, povídáte si, jestli to máte nějak vyčíslené, co by to znamenalo třeba pro pana ministra Stanjuru a pro státní rozpočet, protože buď to my deklaratorně něco odmávneme a pak se stejně nic nestane a budete si o tom takhle povídat, anebo to myslíte vážně a potom by měla být tady už nějaký plán na nějakou síť záchytnou, na pomoc a tak dále. A nebude to vůbec jednoduché. A já tyhle ty otázky, odpovědi potřebuju vědět předtím, budu tu ruku zvedat. A pokud je nedostaneme, tak proto prostě ruku nezvednu a budu trvat na tom, že tady máme zákony, které chrání všechny lidi proti násilí. A pokud je máme nedokonalé, tak je můžeme zdokonalovat a proto rád zvednu ruku zase v tom parlamentu. Ale na konkrétní věci, děkuju. Já bych to jenom okomentovala velmi stručně a děkuju za tyhle praktické dotazy přesně. Já jsem na začátku četla nějaké 4 otázky. Poprosila bych v závěrečném slovu, ještě se k němu ještě necháme prostor krátký, aby se vlastně k těm otázkám na ně navázali panelisté v tom závěrečném slovu. A druhá věc je, jenom velmi krátce odpovím panu kolegovi Maškovi. Na stránkách, i když tady trošku jako substituju paní Laurenčíkovou, na stránkách úřadu vlády je velmi dobrá analýza. Velmi přesně jsem hledala stejné odpovědi, co se stalo přijetím Istanbulské úmluvy v jednotlivých státech. Kde je velmi dobrá analýza o jednotlivých státech, co se stalo, jaké byly následky, jaké byly pozitivní následky, negativní, to jsem se teda úplně nedočetla. A je tam přesně zmíněno, ty konkrétní hmatnatelné důsledky jsou otevření například víc právě nízkoprahových azylových center. To bylo následkem, to se stalo po přijetí. Nestalo se to samo od sebe a bude to něco stát. Tady si myslím, že je to velmi praktický dotaz.
vás. Jestli můžete teda zatím, Karle, se k tomu vyjádřit, možná k těm konkrétním dotazům a krátce velmi, a potom poslední. No tady, já se omlouvám, ale já myslím, že už na vás nezbyde prostor, že tady pán v modrém saku, jsem nechtěla říct, tak se ptal první a tím bych to tady uzavřela a dala bych prostor k závěrečnému slovu. Já jenom se dovolím úplně krátce reagovat na dotaz, který byl mířen na mě. Co se týče těch změn, doufám, že se mi to podařilo dostatečně jasně vysvětlit. Hovořil jsem o změnách legislativních. To znamená o tom, kde je nutné nebo není nutné na základě přijetí či nepřijetí Istanbulské úmluvy změnit nějaké normy, zákony v České republice. To doufám, že se mi povedlo. Konkrétnostem, které se týkají rozpočtu a rozšiřování služeb, které už dneska jsou nebo nějakým způsobem nejsou dostatečně vyvinuté, k tomu se vyjadřovat nechci, protože to jde mimo moji odbornost, ale ve vztahu tedy ke změně zákonů, myslím si, že jsem to snad vyjasnil. Já si myslím, že byla dobrá otázka, já se jí budu věnovat, kolik by nás stálo přijetí Istanbulské úmluvy. Já jsem to pochopila, takhle ten dotaz, a myslím, že je to dobrý dotaz. Děkuji mockrát. Pro mě je taky extrémně užitečná ta debata, protože samozřejmě i my rádi budeme nasměrováni tam, kde třeba poslanci, poslankyně potřebují nějaké další informace pro rozhodování. Děkuji, že jste paní poslankyně upozornila na to, že na našem webu, já jsem to chtěla také zmínit, je podrobná analýza, my zároveň jsme schopni i další data dodat. Neřešení nebo nedostatečné řešení prevence domácího násilí, obecně násilí v blízkých vztazích, sexuálního násilí nás stojí mnohem víc, než kolik by stála ta opatření, která by právě směřovala k tomu, že nastavíme dobrou, všude dobře dostupnou, spravedlivě dostupnou síť odborných služeb pomoci pro oběti násilí, ať už jde o dospělé, ať už jde o děti, ať už jde o jakékoliv zranitelné skupiny. Napřed potřebujeme politickou vůli, která řekne ano, toto je priorita, na tom nám záleží, a potom opravdu budeme schopni vlastně rozvinout ten dobře fungující spravedlivý systém pomoci obětem, tak jak jsme tady o něm dneska několikrát mluvili, který bude dostupný po České republice všude stejně spravedlivě a včas. To dnes chybí, ať už jde o lůžková zařízení krizová nebo ambulantní služby, terénní služby. Toto skutečně je důsledek úmluvy, že ta síť se rozvíjí, zlepšuje se dostupnost pomoci obětem a také se zlepšuje a posiluje prevence. Tady určitě je důležité rozvíjet a jsme na to připraveni, máme na to expertízu. Právě třeba programy zaměřené na práci s agresí, programy zaměřené na prevenci násilí, které budeme nějakým způsobem nabízet už i dětem, mladým lidem ve školách. Jsme připraveni rozvíjet programy na práci s původci násilí, tak abychom opravdu preventovali ten přenos, mezigenerační přenos násilí, násilných vzorců a preventovali přenos traumat do dalších generací. Máme nespočet analýz, například ACE, tady také vám ji ráda pošlu, která jednoznačně vlastně zkoumala a doložila vliv zážitků násilí v raném dětství na vysoké riziko rozvoje vážných duševních onemocnění u dětí, které v takovémto prostředí vyrůstají, zvýšené riziko rozvoje závislostního chování, předčasné odchody ze vzdělávání. Takže skutečně těch ekonomických i věcných argumentů je mnoho. My jsme připraveni předložit cokoliv vám doplnit, co budete potřebovat. Prosím, poptejte, jakýkoliv typ informací, dodáme je. Neřešení násilí je ekonomicky mnohonásobně nevýhodnější než jeho včasné řešení, jeho včasný záchyt a prevence. Děkuji. Pane poslanče, já se omlouvám, že jsem vás nazvala mužem modrým sakou, ale já vidím takhle až po Ninu Novákovou a nevzala jsem si brýle, takže dál už to si mám pocit, že už se všichni dál usmívají a budu si to myslet. Máte naprosto pravdu, barvu stále poznala. Takže opravdu jsem muž v modrém, jsem Michal Zuna, poslanec a já ani tak ne dotaz, jo, protože ten dotaz by byl totožný jako pana senátora. Já jsem sem na ten seminář přišel zejména z toho důvodu, abych se dozvěděl, co je vlastně tím důvodem, proč už úmluvu nemáme přijatou od roku 18. Částečně jsem se to dozvěděl tím, že tedy zatím je jakýsi projev a nějaké další rácio už tam chybí. Já jsem si tady vyslechl nějakou
debatu ohledně definice, která pro mě není úplně nějak jako nejpodstatnější, protože když se podívám do preambule té úmluvy, tak jednou z věd, která tam je, tak je svědomím, že domácí násilí postihuje neúměrně více žen, ačkoliv jeho obětí mohou být i muži. Je mi úplně jedno, jestli se bavíme o genderu nebo negenderu. Prostě tahle ta věta tam je a pro mě je naprosto dostačující. A nebo jestli zástupci tradičního bytí v rodinách budou řešit, jestli je to x% na jednu stranu nebo x% na druhou stranu, pro mě taky není důležitý, právě protože tam tato věta je. Mě hrozně mrzí, že vůbec takovouhle debatu vedeme na půdě parlamentu České republiky. Já s ohledem na to, když se podívám na to nejpodstatnější, co v té úmluvě je, a to je v kapitole 5 v hmotném právu, která řeší sexuální násilí, sexuální obtěžování, stalking, fyzické, psychické násilí, ale třeba i vynucené sňatky, mrzačení genitální, násilné potraty, tak bych rozuměl tomu, kdyby se tahle debata vedla někde v Saudské Arábii nebo v Indii, ale nerozumím tomu, že se vede ve středu Evropy a že tam na té mapce máme tu bílou nebo černou díru, která tam je znázorněná. Takže to jenom asi spíš komentář než dotaz, protože asi nic dalšího než žádné rácio zatím není, ale je to jenom nějaká pojmologie, anebo bavení se o procentech, kdo je více byt v domácnosti, tak zatím asi není. Děkuju. Děkuju za komentář a já už bych tedy předala slovo panelistům k závěrečnému slovu a potom se tedy rozloučím a já vás moc poprosím, tamhle moje asistentka drží krásnou zelenou knihu, tak to tak vyšlo a je to taková kniha Přání a stížnosti. A já bych vás moc poprosila dát tomu prostě takový jako pár moment, napsat tam, co byste si vlastně od té Istanbulské úmluvy přáli, nebo jestli byste si ji nepřáli vůbec a udělali nám tam třeba případně nějaký vzkaz. To je jedna zpráva ode mě. Druhá zpráva je mi jasné, že díky časovým možnostem se všichni nepoložili svůj dotaz a nedozvěděli jste si všechny odpovědi na své otázky. Někdy je potřeba za nima zjistit větší analytiku a časový prostor. Ale my nekončíme touhle diskuzí. My tu debatu chceme vést. A v případě, že budete chtít odkazy na tyhle ty dokumenty, o kterých jsme hovořili, nebo zjistit i tu finanční rovinu, kterou my momentálně, já z Báru nevím, tak prosím, pošlete na moje e-mailová adresa, jak na mě, tak na Báru Urbanovou, je všeobecně známá, především poslancům, ty určitě nemají problém, pošlete nám ty dotazy. My to nebudeme vědět, sami se rádi dozvíme a nás to zajímá úplně stejně jako vás, ty dotazy. Tak to je z mé strany, já už předávám slovo Martinovi a vezmeme to odleva. Také jenom velice krátce navážu i na ten dotaz, který jsem tady dostal. O Istanbulské úmluvě tady debatujeme v podstatě 7 let od té doby, co jí Česko podepsalo, takže je to jak ve vyšetřování ztráty třídní knihy, že už to pomalu přestává být vtipné. Už prostě řekněme, jestli to teda jako do toho jdeme nebo ne. Já myslím si, že tahle vláda by si to měla hlavně ujasnit v rámci své vlastní koalice, jestli ona ministerstva teda do toho jdou nebo ne a potom to přenést na půdu poslanecké sněmovny a rozhodnout, ale už nás o tom hlavně jako novináře nenutit psát a diskutovat, protože za těch 7 let už bylo opravdu řečeno vše a navíc jako mnohem víc věcí, než bylo vůbec potřeba. Tak jenom tak. Já si myslím, že v okamžiku, kdy neratifikujeme Istanbulskou úmluvu, tak se přiřadíme ke státům, k nimž jaksi přiřazování být nechceme. To je úplně základní. A že odepřeme velké části obětí sexualizovaného domácího násilí, které je intimní a gender je podmíněným násilím, ale i ostatním obětem tohoto násilí, právní možnosti, které by měly v okamžiku, kdy bychom tuto úmluvu ratifikovali. A opravdu myslím si, že to ostuda. Děkuji. Já bych chtěla poprosit, abychom skutečně dokázali být velkorysí, abychom kvůli některým formulacím, které nás třeba tahají za uši a nejsou pro nás úplně přesné nebo pohodlné, abychom nerezignovali na spravedlivé, poctivé vnímání podstaty úmluvy. A to je opravdu zefektivnění ochrany společnosti před násilím,
zlepšení dostupnosti pomoci obětem a my se opravdu bavíme o vraždách, o psychickém, fyzickém týrání, o zastrašování a o ničení mnoha životů mladých lidí, dětí, celých rodin v naší zemi. Úmluva znamená kontinuitu, znamená systematické posilování důležitosti tématu v rámci veřejné politiky a v očích celé společnosti. A jednoznačně je potřeba ji ratifikovat. Já děkuji všem politikům a političkám, které jsou odvážné, odvážní a skutečně tu podstatu mají před sebou jako něco, co jediné má být tou naší motivací. Opravdu ochrana společnosti, nás všech před násilím, je něčím, co je lékem na mnoho společenských problémů, na jejichž následky, nikoli v řešení, dáváme obrovské množství veřejných výdajů. Když se podíváte, a omlouvám se, už budu končit, co je na začátku příběhu lidí, kteří jsou dnes v přeplněných věznicích, často je to násilí. Domácí násilí, násilí v rodinách, které nebylo včas spatřeno, nebylo včas řešeno, absence včasné pomoci. Když se podíváte na nešťastné příběhy lidí, kteří jsou na ulici, nebo kteří skončí na drogách, nebo jsou v psychiatrických nemocnicích, často je tam násilí v jejich osobní historii, které nebylo včas spatřeno, řešeno, absence pomoci. Ta úmluva říká, kontinuálně, systematicky násilí řešme, předcházejme mu a zlepšujme, jak prevenci, tak pomoc obětem. Za mě je jednoznačně důležité úmluvu ratifikovat a děkuji všem, kdo v tom budou ochotni pomoci. Děkuji. Tak já jsem chtěla ještě teda shrnout, že článek 2, článek 4 úmluvy chráníme všechny, konkrétně i preambule. Tak bohužel zase jsme se sklouzli do toho diskurzu, který brání tomu přijetí, a protože se toho politici pak bojí. Nicméně doufám, že už to prolomíme. A co se týče, samozřejmě chápu materiální stránku výdajů, nicméně základní úkolem státu je chránit lidi. A prostě my ty peníze na to, aby ta ochrana byla účinná, tak musíme dát a musíme je strukturovat a musí to prostě fungovat. My to bezpečí musíme zařídit. A když tomu ta úmluva může pomoct a to pomáhá, tak je jen dobře ji podepsat, teda ratifikovat, podepsaná je. Já bych na závěr rád zdůraznil to, že se domnívám, že je důležité, abychom před některými problémy nezavírali oči a netvrdili nebo nepředstírali, že zde nejsou. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že je potřeba, abychom si všichni, co tady sedíme, uvědomili, že máme odpovědnost za to, v jaké zemi žijeme. Někteří z vás tu odpovědnost mají mnohem vyšší a větší a myslím, že to není závidění hodné. A já bych si moc přál, aby Istanbulská úmluva přijata byla. Myslím si, že všichni, co zde přede mnou mluvili, to vystihli velice dobře. A za sebe bych si i moc přál, aby ta debata se vedla, aby se vedla ve sněmovně a v senátu, tedy aby vláda ten dokument vám k rozhodnutí poslala. A zároveň bych si i moc přál, aby ta debata, kterou tady povedete, byla věcná a snažila se odstranit co možná nejvíce těch obav a vedla k nějakému úspěchu, který nechám na vás, jaký bude. No. Oslý můstek, který mi Karla dal tady, a já bych tady zavedla jenom poslední takový interaktivní prvek a chtěla bych si zahrát na poslaneckou sněmovnu. A poprosím, aby si na poslance zahrál i pan senátor a zde přítomný. A nechám hlasovat o schválení Istanbulské úmluvy. Takže kdo je pro? Kdo je? Optická většina teda, jo? Já počítat nemůžu. Tak, kdo je proti? Tak. Zdržel se. Jeden. Tak, dva. Tak, děkuju, já jsem moc ráda za tohleto hlasování. Já, než předám poslední slovo ještě Báře, tak vám všem přeji krásné, velmi tradiční Velikonoce.
Já moc děkuju za to, že jste přišli. Slibuji, že se pohneme v té debatě dál. Jak říkala kolegyně, e-maily na nás jsou všude dostupné, tak nám když tak napište a my vám odpovědi doneseme. Tak. Děkuju. A děkuju za věcnou debatu a všem můžeme si za to zatleskat. A vemte si mladobudské koláčky na odchodu. No, takže vás...